Michal Hubík podcast můžeš podpořit nákupem produktu značky Vilgain na odkaze aktin.cz lomeno mhp. Díky moc. Kubo, vítám tě v podcastu. <laughs> Nazar bazar. <laughs> Jak by ses popsal? Já bych tě jako i představil. Kubova English je tvůj největší projekt nebo tvůj hlavní projekt. Kuba Čáslava, to máš i na Instagramu. Dal by se definovat jako učitel angličtiny online? Nebo jak bys se by popsal ty? To je hrozně těžký, jako vůbec jako ta, ta, ten pressure, nebudu mluvit anglicky, ten, Budeš. Tlak, ten tlak, který to na tebe vyvolá, když se tě, nebo aspoň na mě, když se mě někdo zeptá, a co ty děláš, a co ty seš, a teď máš jako nějak jednou větou to shrnout, co všechno seš, tak myslím, že v roce 2023, když děláš na sebe, tak je to strašně těžké to shrnout, protože to, co jsem, já jsem učitel, já jsem střiháč, já jsem podcaster, já jsem milion věcí, ale to, to znělo trochu nepokorně, ale asi jo, asi kdybych to měl zjednodušit, tak prakticky je to, u, u, jsem učitel, který se snaží učit tak, aby abys neměl pocit, že se učíš ideálně, aby, aby, jsi, aby to byla prdel. Může se mluvit vulgárně? Můžeš mluvit úplně cokoliv. Okay. Takže jsem učitel, který to má tak trošku pičí. Jo, jak moc? Dost, snažím se vlastně, na rok 2022 jediným předsevzetí, který jsem si dal, bylo mít víc píči. To bylo moje předsevzetí. A vlastně ono to zní hrubě, píči, ale víš, jak to myslím. Jakože jako vlastně moc. ti nezáleží na tom třeba, hmm. co si o tobě kdo to pomyslí hmm. a budeš vlastně, budeš autentický, mohl jsem to nazvat takže budu autentický, že budu víc sám sebou. Protože i když pro 9 lidí z deseti jsem velmi autentický, tak pořád vím, že ještě furt je tam jak jsme se bavili, než začal ten podcast, ještě furt je tam nějaký ten filtr a vím, že když ten filtr odstraním, tak díky tomu země bude líp proudit kreativita a bude to ještě prostě víc, více z toho lidi poserou, rozumíš? A hmm. já s toho budu mít taky větší radost. A chceš, aby lidi srali z tebe, nebo hmm. aby se naučili anglicky? To je jedno s druhým, tak já jsem Kromě toho, že jsem učitel, tak jsem podnikatel a potřebuju, aby lidi kupovali můj produkt, proto abych mohl koupit mýmu dítěti, takže mm. prostě jde to všechno z druhým a myslím, že když na to koukáš dlouhodobě, tak to, že ty lidi s tebe serou, tak vede k tomu, že od tebe kupují produkty, které jsou dobrý, takže ty pak pomáháš těm lidem, takže to se jako jedno druhý nevylučuje, si myslím. Mm. Tě obdivujou toto, že tě obdivují za to, že jsi autentický, to... protože to lidi jako chtějí, obecně ne? Já si nepotřebuji, aby mě lidi obdivovali, ale mám rád, když jsem schopný inspirovat a když třeba si řeknu, ty já budu zkusím dneska taky třeba něco stvořit. Víš, já jsem hodně, hodně věřím v tvorbu, hodně věřím v to, že každý je schopný tvořit, i když si myslí, že není. Hmm. A líbí se mi, když třeba něco natočím a pak ten člověk se na to dívá a řekne, hej, ten Borec natočil tady rap o předložkách, jo. To je super, já můžu dneska taky stvořit něco kreativního, že to je taková jako multiplikace dobré energie, víš. Hmm. Takže hmm. jako asi obdiv úplně nutně že já jsem jako chorobně sebe, sebevědomý, takže jako i kdyby mě lidi neobdivovali, tak já furt si o sobě budu říkat, hej, ty jsi frajer, borče, víš, když mm -hmm. se podívám do zrcadla, takže. Mm -hmm. A to tak vždycky? Co jsem vyšel z puberty, tak jo, puberta byla takový, že si řešíš nějaký svoje beděry na čele a máš pocit, že ti jako lidi to. ale jakmile jsem po té 20 asi se to přesunulo. A ale jsi... musíš to v sobě jako kultivovat si, myslím, to sebevědomí. Mm -hmm. A hlavně bych řekl, že sebevědomí se souvisí s tím, co jsi dokázal. Že je těžký, nebo je vždycky vtipný, když potkáš někoho, kde je sebevědomý, ani nic nedokázal. Je to takový, že jako máš chuť se mu smát vlastně, že jako proč je tak namistrovaný, když nic nedokázal. A když pak potkáš někoho, kde je až, až arrogantní, ale má hmm. za sebou obrovský úspěchy, tak vlastně jako může tě to srát, že je arrogantní, ale jako řekne, OK, no, Borec něco dokázal, víš, chápeš, jak to myslím? Hmm, hmm. Občas budu utíkat těma myšlenkama, tak mě musíš vracet jo, to nevadí. zpátky ke středu někam. To se děje běžně. To je, často to bývá i dobrý, že, že odběhneš no. na něco zajímavějšího než původně. No a dneska máš tý kafe, takže je možný, že jako uh, Jo, že to bude lítat. hodně taková lita, lítavá věc. no, <laughs> <To laughs> chtěl jsem říct ještě asi šest věcí a zapomněl jsem to. No. To bývá, to bývá. No ale sebevědomý jsi teda byl po pubertě. Jak jsi to měl? co... Už jsem si vzpomněl, promiň, no, že tě přerušu. Pohodě. Můžeš. Že jakmile tobě začne jít o obdiv lidí, a o tom píše Don Miguel Ruiz v jedné z mých oblíbených knížek, která byla pro mě taková první z těch procitávacích, že jako žije, mm. žiješ, nějaký automatický život s nějakýma vzorcema, nad kterýma moc nepřemýšlíš a pak najednou přijdou nějaký myšlenky, že si řekneš ty vole, a jo. A právě to byla ta knížka Čtyři dohody, nevím, jestli si četl. Mm. Ono, pro, pro lidi, kteří už jsou někde jako dál, tak třeba to pro ně není potřeba číst, ale mě bylo tehdy nějakých 18, 19, mm. když jsem to přeštět. A najednou tam psal ten bodec o tom, aby si nebral nic osobně. A ono to zní, neber si osobně, když tě někdo urazí, to je to, co tě první napadne, ale on tam vlastně mluví i o tom, že by neměl brát osobně to, když ti někdo dá kompliment, protože třeba ten člověk to, že ti někdo řekne, že ty jsi fakt Bůh, mě vždycky, já se nad tím pozastavím, když mě lidi píšou komentář, to je božský, jsi božský, jsi, jsi bůh. Mě ty vole. Já si nesmím nad tímhle s tím pomyslně honit moje ego, protože když potom ten samý člověk bude mít špatný den a napíše, napíše mi, že jsem prostě pračurák, tak já hmm. z toho budu špatný. Víš? Hmm. Takže jako jakmile ty půjdeš po tom obdivu a bude pro tebe důležitý, tak ta obrácená strana, ta druhá strana té mince, tě zrovna tak, ti zrovna tak ublíží a já nechci vůbec jako dávat tu, tu, moc a tu sílu do těch komentářů, ať jsou pozitivní nebo negativní. Ale samozřejmě, že to je aspirace, že ne vždycky to jde, že to je něco, jako, o co se snažím, ale to víš, že taky občas si přečtu někdy, když, když nejsem ready, tak si přečtu nějaký komentář třeba, když nejsem dobře jako naladěný, něco si přečtu, tak mě to rozhodí na dvě hodiny, ale snažím se... Hmm. Už zase odbíhám, vidím. jako negativní prosím? Nějaký, nějaký no, negativní, tak, tak když si ulídneš na pozitivním, tak to na první dobrou tak nevadí, že jo? Mm, ale většinu máš pozitivní, protože lidi, víš, ty lidi, co, pak máš ještě toho druhého, co dělá tu angličtinu a ten, ten je jakože nic proti němu, ale ten je takový trochu afektovaný, není? Víš, nej, o tom, no tak jako u mě, no. mě by se asi taky dalo říct, že jsem afektovaný, když no, se v podcastu. No, si, že takový úplně, jak kdyby protiklad toho člověka takový mě přijde, že on, on je takový úplně šťastný a že vždycky i v těch YouTube videích, že to uvádí takovým tím ahoj, nebo něco víš. Jo, tak v první řadě zdravíme Broňu Sobotku. Jo, to je kamaráda, mě. je to Borec a jeho projekt vypadá <laughs> nějak takhle, a teda zároveň jo, uvidíme, jestli to bude. Ahoj! <laughs> tak nějak začne uh, a co říká, já jsem Broňa, nadšený učitel angličtina, vlastně má neustále ten úsměv, Aha, a, a, ale já jsem ho potkal Broňu několikrát ale jakový, a že on jo? takovej prostě že je. Jo? Já jako, já je, jsem. je, je úplně zase jiný, ale neřekl bych, že není autentický a hlavně ten Boris tady pro angličtinu udělal hrozně moc hmm. a On jede, on prostě je jako, že ten rapid mover, on, on napíše knížku, udělá deskovku, Tracový prostě taj. jako brutální věci jede, spustil jazykovku proti mně, já tady nahrávám, <laughs> vole, Instagram reels, repy <laughs> o předložkách a proti němu jako v tom reálném světě, víš, má kurzy na sedu, všechno, takže mm. jako, komu čest, tomu čest? Ty je hard worker. Je dobrý, je mm. dobrý, A hlavně to má vyloženě vydřený, že je slyšet, já třeba k jako učitel slyším, že moc talentů na to nepobral, on to o sobě sám říká, a prostě je, je, hmm. má nejsledovanější kanál na angličtinu v Česku, takže. Hmm. Ale kdyby žil, víš, že kdyby žil v Americe, v Anglii, takže to je ten dobrý paradox, co jsem jedna z otázek, aj. proč žiješ tady? Já? No. Ty vole, já Česko. Fakt. Miluju, Kurve, miluju. Teď kousek jako miluju ho od května do září. <laughs> <laughs> jako mě jde hodně o počasí. A mám Česko rád, jako myslím si, že jsme skvělí, myslím si, že jsme borci. Já jsem si vším ty, si několikrát před začátkem zmínil, že ti jako Česko v nějakých věcech love hate relationship, mě tady některé věci úplně zbožňují, ale ty jich málo. <laughs> jich málo, no. Já no. Ale to je tím, že ty, jak ty podnikáš a že ano ale nepodni, nemáš kolem sebe moc lidí nebo tak. To je to krásný. To je to krásný. No, oni, oni všichni vypadají strašně dobře, víš, když jakože s nimi povídáš v hospodě nebo s nima kalíš, tak jsou skvělí, ale když pak něco produkuješ s lidma, tak je to, je to, je to něco jiného. No. My tady v Česku tohle moc neumíme, víš, jako teamwork a tak. Jo, já jenom abych ti ještě teda odpověděl, abych se k tomu vrátil. Já věřím, že ten hlavní důvod, proč tady jsem, je kvůli mojí manželce a kvůli dítěti protože Česky. manželka no protože manželka je fixovaná víc než já na to se vídat pravidelně s rodinou a tak uh -huh. takže myslím že kdybych třeba neměl ženu a dítě tak tady možno, dost možná nejsem ale myslím že to je dobrý trade off že to za to stojí jako tady a, a my jinak loni letos i předloni jsme trávili vždycky po novém roce delší čas na Tenerife takže letos pojedeme zase uh -huh. se na Tenerife a tam se dobiju sluníčkem a jo. Ale už mi pak po dvou měsících to Česko chybí zase, no. Mm -hmm. Ale nebydlíš v Praze, nebo jo? Ne, bych se posral. No. Mm, se nedím. Fakt bych se posral z Prahy. Že? Bydla jsem tady asi čtyři semestry a nějak mi to nedělá. Víš, to mě nedělá dobře, já jsem totiž z vesnice. Já, když mm -hmm. jdu po ulici, potkám v průměru jednoho člověka za tři minuty, za čtyři. Mm -hmm. A když ho potkám, podívám se mu do očí a řeknu, nazdar Pepiku, dobrý nebo něco, víš, nebo i kdybych řekl dobrý den, tady paní Kropáčkový víš, ale, ale mě nedělá dobře třeba třeba jako ta, to, že ten člověk o tobě ví, když jste vedle sebe mm, v metru je nebo tramvají, tramvaji a jako nepodívá se no, na tebe. No, no. Myslím, že na tohle ta lidská hlava nebyla uspůsobená. Jo, i souhlas. A myslím, že nám to nedělá dobře, byť jako jsou lidi, kteří tvrdí, že jim to vyhovuje mi a tak, Nemyslím si, myslím, že jsi tribal, jak se řekne hmm. česky nový. Jakože prostě jsi nastavený tak, aby jsi žil v pospolitosti nějakých lidí, který se znají. A to mi ta vesnice připomíná. Přijde mi, že vlastně ta vesnice je to nejblíž, co k tomu může být. Když tam bydlí tisíc lidí, všichni se sejdou na fotbale, všichni se znají. Hmm. až na ty naplavení nebo <laughs> jinak dobrý. <dolej. laughs> takže vesnici mám rád a proto možná i mám rád Česko. No že bydlíš mimo, mimo Prahu, ale někdy ne úplně daleko, ne? Já jsem od Prahy. Tisíral, já jsem se napil. tam na, už jsem se nenapil. <laughs> hmm. Byli na vesnici 1500 obyvatel, to teda městy, vážným přátelé, shoutout Městis, Serhenice, kousek od Poděbrat. A to víš, že taky v zimě mě to tam seré, když přijdeš v pět večer, je tma a jako jedinej výlet, který si s mladým uděláme, je, že jdeme nakoupit k Větnamce banány, jo. tak to je jako náš cíl, hmm. protože tam není vůbec nic. Hmm. Takže, ale v létě je to tam krásný, proto říkám, že máme na Česko od května do září. No. Ale chodíte pravidelně třeba ven na tak, že jo? Je no. nebo ne? Kam je to, tím směřuješ teď? No jestli je to součást, nemyslím jako ven, jako kalit, ale myslím, myslím ven jenom. Jo, tak my máme... Protože kam chceš hmm. když vylezeš tady, víš, v Praze ven, tak se otočíš všude auta, všude ty anonymní lidi a vlastně můžeš jít do obchodu. A nebo můžeš jít kalit, že jo? S mladým, že by šel. A tak jak máš mladý? Rok a půl. No tak. Ještě ne, ještě dva roky. Ještě musí aspoň. Ale já úplně si nejsem jistý, kam to s tou myšlenkou si směřoval. Nebo... jako, tak, no, že máš kolem sebe tu přírodu. Ale, ne jenom takový, to, že parčík a pak vole zas nic, ale víš, že. Hele, já jsem ukazoval a můžeme to možná ukázat, nebude to vadit, když něco ukážu, ale já tady nechytnu asi signál. Já tady nechytu signál. Um, pokud si pustíš letadlo, nebo no. necháš ho odletět, tak bude. He, Myslím, takže, že tady tak jako prostě prostě moc. Já ti ukážu moji včerejší cestu do práce, jo. Psal mi nějaký Michal Hubík, ty vole. to je? Nevím. Nějaký asi mnoujnýmant. Hmm. Takže počkej. Takže to nebyla moje cesta viděl. do práce. Já říkal ty vole... Jo. To mi no, přišlo takový narcistický. ty vole. Já si z toho bral podle sebe. Ne, to je, jak jsem chtěl zazdílet s lidma, jak vypadá moje cesta do práce a hmm. je to úžasný prostě, víš, jako ta příroda je pro mě hrozně důležitá. Nevím, hmm. nevím možná, že to třeba může působit narcisticky a možná se mám rád a rád se lidem ukazuju, ale snažím se z toho dělat přednost a jako prodat to v tom dobrým duchu, jo? Možná, hmm. že je asi nějaká porucha jak tam třeba. Jsi, ne, jak jsi starý vlastně? 20. To bylo v tom filmu, ne, samotáři. Počkej ty vole, 29, ne, máš pravdu, 30 mě, 29 mě, no. 29, <laughs> Já si pamatuju, že když mě bylo 29, nebo takhle, je? že 33. Už za zenitem. Že, že, když, že když se překlopíš, ne, že by to bylo jako najednou, že ty se jako probudíš a je ti 30, takže se šínej, ale, ale že ne, nebo nevím, si jak to ty late bloomři, ne, se říká těm lidem. Hmm, Říkám, že já jsem bloomer. Jiný způsob, jak ale... říct, že někdo byl v dětství v dal zabrněný. Pozdní Ale každý má, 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 ve svém životě nějaký jako prime, nebo víš, se říká, že, že, je to ten pík a hmm. některý, to říkal třeba i Tyson, ne, že, že, někdo píkne, jako některý boxeři píknou třeba v 15, v 16. 17 a pak se tam nikdy nevrátí. No a mně přijde, že 30 že se, jak je něčím to je, ale že, že začneš jak kdyby vnímat věci jinak jako chlap a samozřejmě asi je to individuální, ale že prostě ne, ne, nedbáš tolik na to, co ty, ale víc začneš řešit, co ostatní, ale um, ta příroda je pro tebe něco, co tě co tě ovlivňuje a co si asi umíš a užít a vnímat, ale blbě se to si myslím předá takhle. Víš, že i když ty to cítíš nějak, tak dáš k tomu hezkou hudbu, tak vezmou si z toho ty lidi něco, co ti třeba komentovali pod Přivole. takový video. Můžeme se podívat, co mi tam lidi komentovali, já nevím. Uh, ono ve finále, i kdyby třeba tomu člověku to vyvolalo usměv na tváři, tak už hmm. tak je to, když to porovnám s 95% jiného kontentu, tak už tak jsem vyhrál už tak jako tam ta hodnota je vyšší. Si myslím, že se někdo může třeba zamyslet na tím, že by měli do přírody, nebo tak něco, jako nemusí, nemusí, pardon, nemusí mít všechno uh, hloubkovou hodnotu. Uh, jo, a hlavně já jsem tam psal, jestli byste chtěli přeložit ten song, takže mě tam lidi odpovídali na to, že by chtěli přeložit tu písničku. Ale jako máš pravdu, že mi nikdo nenapsal, o oh, Kubo, to je úžasný, jak se tady procházíš kolem kachen, ale hmm. jako asi si na sebe nevytvářím tlak, neřeším to, když mám, víš, že mám jako pod, chuť něco natočit, něco zazdílet s lidma, tak to udělám. A myslím, že i jako z hlediska toho podnikatelského, je důležitý budovat osobní vztah, ať už to bude to, že tam hraju na kytaru nebo že jdu na MMA, ke, ke, ke každému příspěvku se, jak se to řekne česky, relate ne, jako Zahuje. stotožní se s každým hmm. příspěvkem někdo jiný. a vlastně pokud se na to budu dívat jako na business, tak pro mě je důležitý si s těma lidma budovat vztah, nehledě na to, že mě to pak baví víc, když s těma lidma mám vztah vybudovaný, takže zase je to prostě triple win Mm -hmm. Ale uh, že, že při, přijde ti někdy tak divný, že, že se snažíš přes ty sociální sítě udělat nějaký obsah, nějak to cítíš, že do toho úplně všecko, co jako cítíš, že to je ono, ale vlastně si ve finále ten člověk, který to prosvajpuje nebo to na tom svém feedu, tak to vlastně nemá úplně to význění, který bys mm -hmm. třeba chtěl, aby to mělo. Si myslím, že jedna z takových těch věcí, co ty sociální sítě tak podivně všechno mění tady to vnímání, že kdyby s těma s lidma byl, taky můžeš předat o tolik víc, než přes jenom ten Instagram. To je pravda, to je pravda, ale pokud se na to bude žívat opět jako na business a jako pokud Instagram já, třeba to, to má být já. nástroj, skrz který vytváříš dosahy, vytváříš nějakou, nějaký reach, nějakou hodnotu, tak uh, ta odpověď je hrozně jednoduchá. It's not good enough, jako prostě ten tvůj, mm. ten tvůj uh, příspěvek, který asi mm. toho člověka tak nezasáhnu, musí být lepší. On musí být autentičtější, musí tam být, já nevím, kdyby bylo lepší světlo, nebo nějaký detail, nějaký aspekt, který by šel zlepšit, protože evidentně jsou jiný příspěvky, který, se kterými se lidi stotožňují víc a který lidi baví a který dosáhnou virality. Takže pokud na to budeme koukat jako na biznis, tak pokud se ti tohle stane, tak je potřeba to udělat líp. A pokud se na to díváš té osobní rovině, tak se vůbec nic neděje. Že se ten člověk třeba se, mu to, se ho to tolik nedotklo, jak ty jsi chtěl, co ty jsi mu chtěl hmm. předat, jako nic, nic se neděje. Víš. Znáš mistra Bista? To je hmm, největší YouTuber král, světa. Král? A sleduješ ho? Ty rozhovory jsem tak? Joe Rogan, když byl u Joe Rogana, hmm. tak to mě, to mě přišlo hustý, jak na tím přemýšlel a některé vůbec věci, že třeba mění, jak moc se soustředí na thumbnail videa, jo, hmm. pro mě hrozně zajímavé věci. A celkově to, jak nad tím přemýšlí jako nad biznesem, kolik peněz je schopný narvat do jednoho videa, hmm masakr. A teď mu někdo nabízel, to víš, že mu někdo nabízel nějakou částku na koupení kanálu a jestli to byl billion? Jo, jo, miliarda dolarů, to myslím byla přes něco. No, takže... Ale on rychle se, to je nesmysl úplný, to je totálně podhodnocený. Jsím, no, že on, má, on má, v průměru nějakých 90 milionů na epizodu hmm. Zhlédnutí. Jo. To je víc než jakákoliv snad TV show, jakože Brutal. Brutal. Já nevím, kolik má Roken. No tak jedna věc, jasně, kolik má Rogan jako plays per epizod, epizodů, nevím. nevím. Budou to desítky milionů. No, to asi budou, ale nevím si, že v to. No ale tak... hlavně taky jde o tu hloubku toho, toho connection, víš, jako mm. když posloucháš podcast dvě hodiny a tak tak vybudeš s tím člověkem zase úplně smutný, úplně jiný no, vztah. A, no, a potom, pro mě jenom jsem chtěl mm -hmm. říct, a pokud ten podcaster ti dá nějakou nabídku, tak máš větší tendenci s jít potom se hmm. pitchy a něco koupit teda, než když ti to udělá youtuber, kde si pro srandu koukneš na desetiminutový video, to je podle mě nějaký důležitý rozlišit. No ta pointa byla, nebo proč o mistru Beastovi, že ty si říkal, že no, tak ten content není good enough, a pak tedy vidíš ten extrémní případ, kdy Mr. Beast je ten hacker, co přišel na to, jak ten algoritmus, jak udělá ten content, který vyhraje YouTube. To, to už se stává úplná posedlost pak vlastně. No jednak, že on vlastně je chodící takový znalec YouTube úplně přesnej, ale vidíš to na tom kontentu, že to není autentický, nebo to není MrBeast. To je, kdyby YouTube vytvořil Mr. Uh -huh. A MrBeast Beast, jo, a proto když v tom Instagramu, že si řekneš, není to good enough, ale good enough pro algoritmus, který ty musíš navrhnout ten svůj content tak, aby ten algoritmus využil ho a dostal ho prostě co nejvíc lidem. Že to není tak jenom, no ale... aby byl co nejlepší, ne? aby se hodil tomu algoritmu. Dobře, ale Přiště? algoritmu zajímá jediná věc. Nezajímá jenom jediná věc. Jediná věc, věc pozornost. Pozor... Mm. Jako pozornost. N o nic jiného mu nejde. Dobře, když nebudeme brát, že třeba to může být nějak porušovat ty zásady, tak ta pozornost je to jediný, protože ta se mm. souvisí s tím, jestli ti ten člověk dá like nebo ne. Ale hlavně je zůstat na platformě. Že jo, jako tomu Instagramu je ve finále jedno, kolik rozdáš lajků. Jo, takže. Takže pozornost, podle to mě, mě to, to je to nejdůležitější. Bude to, to bude to nejdůležitější. No. no. A pokud si hraješ s tím, jak udržet pozornost diváka, to znamená, ty, ty kdo, kdo z vás je content creator, tak ví, že prostě nějaký třeba hook na začátku videa, který mm. donutí toho člověka. A to může být v mém případě, já nevím, tohle slovo vyslovují všichni, že žil by, dokážeš to ty, a pak 20 vteřin mluvím jo, jo. a ten člověk, protože jako interně chce, chce na to přijít, prostě má tu potřebu je zvědavý, tak to dokouká. Tady bych doporučil zase lidem, kteří se chtějí vzdělávat knížku, kterou si nespomenu, jak se jmenuje, a, ale používá se tam, když to, do, když to zadáte do Google, success formula, máš tam připojení? No, můžu mít. Ale no to je jedno, tak prostě success nejde. formula je to v knížce, jo, stick, made jo, to stick. Made to stick. Ne, ne, made ne, to stick. Ale vím, že myslím, že mají někde o tom něco. No, super knížka a on právě mluví o tom, že to má být short, hmm. co to znamená, vole, unique, credible a tak dále, má to být story, emotional a tak dále, bla bla. no a myslím si, že Respektovat ty pravidla nebo respektovat ty zákonitosti pro udržení pozornosti je number one factor. Prostě hmm. to je to nejklíčovější, co by měl content creator dělat. No. Hmm. A on to dělá. No on to dělá, no ale pak jako, si řekneš jo, tak super, tak a teďka jakým způsobem já hacknu ten brain toho svého mozek toho svého recipienta, hmm. abych ho udržel, abych vlastně zmanipuloval k tomu, abych si ukradl tu jeho pozornost jako hmm. pro sebe. Říkáš, jako že je dobrý, ale není to třeba úplně ono, víš, že? Jako já bych chtěl víc čistší formou do toho vstoupit, než abych se snažil co nejvíc zmanipulovat ho tak. Protože ty nikdy, jo, jakože je to tak, že pak ty lidi všichni jsou vlastně pod. Ti critici jsou tak šikovní a ta platforma je tak dobrá, že víš, že pak musíš mít takový ty, nebo má hodně lidí takový ty detoxy od těch sítí, aby aby vlastně vůbec byli schopni v tom reálném světě no. vnímat a fungovat. A vydržet, protože jo. je tak vlastně nezajímavý ten svět. víš, mm -hmm. Všichni kreatři se snaží heknout ten mozek toho recipienta. je to, jak když koukáš na porno a už tě prostě ten soft porn přestane bavit a pouštíš. Soft si. Porn. Ty jsi se někdy díval na soft porno? No, tak jako úplně ne, ale víš, jak to Tako myslím. jako ve filmech, třeba když bylo nějaký. No, jako Neco? prostě pak si začneš pouštět větší a větší témy, jak no, gangbangy gang a tyhle ty mm -hmm. věci, tak to je přesně ono, že jako my my furtdem potom, jak víc a víc dát, no prostě je to dopamin, že jak dát víc dopaminu mm -hmm. tomu člověku a tím pádem ho to bude víc bavit, jo. No, no, no. No je to uchylný vlastně, je to v určitý, v určitý, moment se to stane úchylárnou úplnou, že prostě ani a vlastně pak to je na úkor té autenticity, že na těch tvůrcích vidí, že prostě osm dobrých triků, jak blblblbl, a mluví prostě jak, jak retardi, jo. No, no, no. A podle mě je to zase o balanci mezi tou, tím být sám sebou, a naopak si myslím, že i v tomhle zrychleném světě můžeš zaujmout tím, že třeba mluvíš pomalu, rozvážně, a že zase z toho můžeš udělat svoji jako mm. jedinečnou výhodu, jo. Mm. Prostě, a, jak se říká v angličtině, don't hate the players, hate the game. Jako mm. nemá cenu vůbec nad tím, nad tím lamentovat, tak to prostě, no. Všiml jsi z toho, jak ti mladí, úplně ti hodně mladí kreatři, co explodovali třeba na TikToku, uh -huh. tak vůbec nemají takový to nebo na YouTube, že by se jako mají asi, ale v nějaké podivné podobě, že by se třeba strapnili, že jsou ochotní udělat úplně. Si říkám, ty vole, to přece vůbec uh -huh. není. Nevím, jak se na tohle budeš dívat za 10 let. Budeš se dívat na sebe a a říkat si, jo, tohle je cool, a, ale oni, oni tím nazví ty views, ale udělají tam ze sebe úplnýho dementa, prostě takovou No. Jako Jan Zelenka, vole, teď na mě vyskočil na TikToku, nepamatuješ si? Jo, <laughs> Jan vzal. Zelenka. To je ten, jak, jak, jakoby ten první gay, <coughs> který se veřejně prezentoval extrémně gejovsky, ne? Říkal, přišel za policajtama, ne? Můžete mě smátit tím obuškem. Ne, nepamatuješ si ho? Ne, no, a dělal ze ale... sebe prostě úplnýho retarda. Úplně jsi mě teďka zaujal, že bych se na něho podíval. Jan Zelenka určitě budeš vědět. Hmm, hmm. Určitě bude. A to je jedno, to je příklad, to není nic proti němu, já borca neznám, jo. Jasně. Ale, ale jenom chci říct, Lidi, kteří dělali content na tom, že ze sebe dělali blbečky. A ono taky, ty jsi, ty jsi zmínil to, že jako nemají pocit, že by se strapnili nebo něco no, takového. No, no, to je se způsobem tak. ale v pořádku, že jo? Jako ty můžeš udělat něco, co si pět lidí z deseti bude myslet, že to je trapný, ale pět z deseti to bude bavit a budou se s tím stotožňovat a je to OK? Ne, že a víš, že já bych se třeba strašně styděl, kdybych něco takového dělal. A co teda? ty nějaký jako pranky a tak a že si necháš si hodit koláč do ksichtu, třeba nevím, pětkrát za sebou a vlastně ma, je to sranda. Ano, to takový ani sranda moc není. Ale... ale to je přesně to, že hraješ tu hru, hmm? přistupuješ na to, že co, co bude mít views mezi mýma a sledujícíma. Bude mít ano, ano. víc tohle, že se tady zamyslím a o něčem budu mluvit, třeba o tom, že bys měl jít cvičit a budeš to lidem vysvětlovat a hmm? ty 12 letý lidi to prostě nezajímá, no. Nezav ale, no, ale jak, oni já, to ty dělají starší lidi. ty myslíš o té odpovědnosti toho tvůrce? No, ani nemyslím o odpovědnosti, ale že on je ochoten, víš, nějaký element své vlastní, jak si můžeš argumentovat, tak si ze se sebe dělá jenom prdel nebo tak, hmm. ale ono to není ani jako nějak vtipný nebo cokoliv, prostě vlastně ze sebe děláš, tak je to blbečka. Vlastně nějaký zaprodáš tu svou duši <laughs> pro ty views a pro ten fame, víš? Hmm. To je jak když jdeš, že jo, taky dá se, je spousta zkratek, jak se dostat k tomu, aby ti lidi znali. Jo, když půjdeš na po Slováku dneska. Třeba, toho je spousta, že jo. Hmm. A to je takový zvláštní, ale dneska mně přijde, že to není tak jako historicky, si řekneš, no, že ty lidi rozpoznali, jo, tohle je něco, co vlastně ten člověk deskrat, dělá si tu zkratku k tomu, aby byl slavný. Ale dneska to, je jako vlastně úplně OK, víš, a i mezi holkama a tak, že holky se na to dívají, jo, jo, vlastně to je úplně v pohodě, i když se by dělá i tak je to vlastně OK, ale za nás si myslím, že by to tak nebylo, že by se řekl, no za nás to zní ty vole, taky, že mě 50 což jako je skoro, ale Jedna víš, kam věc. mířím trochu, že vím, si to posouvá vím, ty hranice. Míříš, vím, kam míříš. Jedna věc, která mě z tvorby na internetu v roce 2023 sere, jsou borci, kterým je 35, jsou skoro plešatý. A že Brian na TikToku, celý jejich TikTokový livestream je o tom, hoši, na vás mluvím že prostě říkají, jo, pojďme podpořit, tady vracíme follow tomuhle borcovi, který mi poslal tady žirafu, vole, za 10 korun. A kámo, ty borci se tři hodiny v kuse a tohle dělají. Vydělají si třeba, já nevím, pár tisíc za ten livestream, stream, asi jsou to pro ně důležité peníze. Ale místo toho, aby šli a vytvářeli nějakou hodnotu, já upřímně řečeno vidím větší hodnotu v tom pranku, kde si nechám rozmátit ksicht uh, koláčem, že se tomu třeba aspoň někdo zasměje, je to dementní. Hele, kozubu v humor je taky dementní, a vyprodal s tím Outu arénu v Je, dobrý. Ej, je to byl příklad, ale je jako připitomělej, že jo? Ne, je chytrý. Je hodně chytrý, jo, Hej, třeba je, a, a říká. No to jo, <laughs> to ale jsem to, jsem je myslel, jo, to Se, no, no, to jsem myslel, tak no. je to nějaký humor, který je jako jo. retardovat. Nemyslel jsem ty stand já jsem to neviděl. A, ale můžeš mít humor, který je dementní, a je to naprosto v pořádku. A jestliže to má někoho rozesmát, tak v tom je ta hodnota, jestli to někomu zlepší den. Ale třeba to typ kontentu, který mě vyloženě sere a kdybych to porca potkal, tak řeknu, no, hej, zamysli se nad sebou, tyhle, mm. co děláš. Tohle třeba je pro mě to, co mě sere úplně nejvíc na českém TikToku. Lidi, kteří streamují jenom, aby dostávali gifty a děje co se to hodně. Já, a... že existuje, ty to nevíš? A ty nejsiš na TikToku? No takos, tak, jsem, ale ne, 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 nebývám tam často, protože ta hodnota je tam velmi nízká, nebo háže oh, mě to fakt hrozný věci. Jak je ta konspirační teorie, na že činění vlastně release Slyšel TikTok. jsem. Slyšel ne, jsem, jako, co je na s, tom já pravdě, já jo, jsem teda ale... slyšel, že v Číně TikTok pušuje úplně jiný typ kontentu. Jo, samozřejmě, že jo. Ale zase algoritmus pracuje s tím, zase chce udržet tvou retention time a pokud ty budeš odcházet z platformy nebo klikat, já hodně klikám na not interested, že aha, mě něco nezajímá aha. a hodně bych řekl, že si tím jako selektuju to, co pak na mě vyskakuje v tom for you, jo. Takže na mě vyskakují třeba různé hudební věci, sportovní hmm. věci, a tak jako je to escapism. Je to platforma, bustky. je to technologie, a lidi tam přispívají. TikTok si nevymýšlí něco, že jo? Jo, ale když otevřu TikTok mého švagra, který hmm. kouká třeba hmm. <laughs> nějaký to video, video, jak, ty, jak, ty, jak se říká poslušně postiženým lidem. Handicap. Pardon. Jak handicapovaní lidé běží nějaký závody a všichni popadají, jo, a takový blbosti, na to on tam kouká. Ale je to jenom tím, že na tyhle věci kliká, že se mu líbí, jo. A když budeš koukat na nejmenovaný TikTokery, který jsou plně idiotský, tak na to budou vyskakovat furt dále. Je to takový, jako by mm. šel začarovaný kruh. Takže mm -hmm. ty trávíš čas na TikToku a Trávám. Na ale on je dobrý. Na, na hajzlu? On je to na... jsem přestal dělat, si říkám, vole, to je divný. Já právě dělám to, že když nejsem na hajzlu, tak pracuju a dělám dobré věci a pak si Aho, dovolím ty tři jasný. minutky za odměnu, víš? Jako aby ses uvolnil? <laughs> <laughs> okay. yes. Můj oblíbený si... téma, ale tak tady a, to, co jsem A hmm? <laughs> Jo, takže TikTok je těžký. A ty je valíš těžký, na TikToku? Je těžký odolat, je 111 tisíc. Ty vole. Za dvacku ti udělám promo. Za dvacku? Mm -hmm. Ale problém tam? je, to je problém, právě s promo TikTokem, že nikdy nevíš předem, kolik views to udělá a vlastně to, kolik máš followers, už prakticky zdaleka tolik nic neznamená, jako dřív, protože dřív to bylo... Vůbec ne. Dřív, dřív, dřív ten dosah byl na bázi lidí, kteří tě sledují a teď je to na kvalitě contentu. FIP. Všechno FIP, no. A tam to valí, ale to je YouTube třeba taky. YouTube jo? subscribers taky končí skoro, Instagram taky, Discovery feed valíš před přes RIOSy, si plup. Jo, a když no. máš na Instagramu silnou komunitu, tak to udržíš a pomáhá ti to se dostat právě do, do těch Discovery. Ale když uh, třeba na TikToku to je úplně jedno. Jako já jsem kolikrát nahrál video, který jsem si myslel, že je dobrý, a měl 2000 schlédnutí. si vím, že to jsou 2% nerozist... mm -hmm. ze sledujících, ale já to nemůžu soudit. To vlastně to, že to má málo shlednutí, znamená, že je něco špatně z hlediska té pozornosti. Hmm. Prostě tak to je? Hmm. Proč oni mají For You jako tu hlavní page? To bude tím, že bude mít s lepší výsledky, než ta following page. Jak to myslíš? No, že máš defaultně For You, page jo? se Když ti otevře, to, no. mm -hmm, a ne following page. Following si musíš překliknout, hmm. to minimum lidí, nebo málo lidí, méně lidí, minorita lidí to udělá. No, já jsem si myslel, že to tak bylo ze začátku a že je možný, že až uh až ta platforma dozraje, tak se to změní. Ale vlastně hmm. na začátku, když tam přijdeš, tak nikoho nesleduješ. A proto logicky musíš být na for you. Hmm. To dává smysl, ne? Takže, takže, já jsem si, já jsem, si, mě to třeba taky překvapilo, protože nikdy žádná jiná platforma takhle nefungovala. Vždycky to bylo Facebooky a, a Instagramy, že si někoho sledoval a od toho si viděl content. A podle, mě, podle mě je to fresh změna, líbí se mi to. Což by se dalo říct, že je férovější. Na druhou stranu lidi jenom je vidět, že ta platforma ví líp, co oni chtějí, než oni sami. Že oni by spoustu těm pagím, co jim ukazují ten content, co skutečně chcou, tak oni nedají jim follow, A četl ale si... pak se na ně dívají na FIP. jo. A četl si 21 lekcí pro 21. století? Ne, ne, ne. ne. A týpek, který napsal Homo Deus, Homo Sapiens, jo, jo. Harari, nějak tak se jmenuje, no, Harari, tak, no. tak tyhle tři knížky jsou od něj všechny fajn, za mě nejlepší Sapiens, Jo, už vím, už vím. Uh, uh -huh. To o historii lidstva, no a právě v těch ta lekcích... Ta poslední je nejlepší, jo, podle tebe? Ne, Sapiens, to je ta první, to no, je nejlepší. Pak byla Homo Deus, no. ne, a jo. pak je něco 20. 21. Tak jo. v jedný z těch dvou prostě mluví o, těch, o tom, jak ty algoritmy přesně budou určovat, budeš mít chuť na nějakou písničku a řekneš, že pusť mi tuhle písničku a algoritmus ti řekne, hele, já ti radši pustím tuhle, ale se ti tady bude líbit víc, Jasně. protože má, tvoje, protože má tvůj heart rate, je napojený na hladiny <laughs> serotoninu v tvém mozku, <laughs> úplně, já to nemůžu, já to hmm. nemůžu. A to ani se nebavme vole o GPTčku chat, a... Chat GPT. Hmm. Fů, využil si už v svoji práci chat GPT, jo, když uděláme takovej, když bychom se mohli přesunout od těch, jestli, jestli můžu převzít ne, pohodě, my, se pak, my, se pak, vrátíme a jich že ještě, ještě ke Kubově angličtině, ale, Ježišku. ale jo, chat GPT jasný, funguje, používáš, ale ono ta umělá inteligence je už něco, co už je dlouhodobě přítomný a teď dokonce jsem Ono to stáháš tam, že by si řekl, že ne ani umělá inteligence, ale že člověk je vlastně takový, ten, co ví, se narodí a se nechá naprogramovat tím okolím. Si vím, jak děcka jsou úplně jiný, nebo jasně, k dětskám se všechno vyvíjí, ale že ten orgán co máš v lepce, tak je vlastně takovej ten počítač, který někdo naprogramovat musí. Je otázka, jestli ty převezmeš nad ním někdy ve svém životě kontrolu, což většina lidí nezvládne. Že? Jo. Máš tam nějaký Windowsy? Máš tam něco, nějaký co prostě stav. běží? No, jako společnosti tam dá takový dos, myslím, tak možná. <laughs> no, no, já myslím, jako by co ti tam dá ta příroda. To je podle mě prostě dokonalý rozhraní, do který mm -hmm. funguje a do, a do něj se dá nahrávat, jo. Jo, jo, jo. Jasně, to je něco jako, já si to představuju něco, jak kdyby jsi řekl firmware. Víš, že máš úplně takový to pozadí, co jenom říká, jo, musí ten člověk dýchat, musí mu jako no, tyhle jasně. orgány fungovat, ale ten samotný software, co nahraješ jako na ten, hardware s tím firmérem, tak to už je ta společnost, to už je ta rodina, to už je to okolí, to už je ta televize. Ale budeš o tom mluvit jinak, až budeš fotr. Nejseš fotr. Ne. To je vidět. Protože já jsem třeba teďka se hrozně pozastoval nad tím, jak je možný, že to půl, půlroční dítě, který ještě před chvílí prostě nebylo prakticky, hmm. tak najednou ono chápe koncept humoru. To, tak složitá věc. Do Dodnes, dneska, když AI napíše nějaký stand-up, viděl si stand-upy od AI? No, ne, příště těch typů zopakujete, retardovaný <laughs> a nedávají smysl. <laughs> Možná se to posune časem. Ale že, že to dítě je schopný pochopit jako co je vtipný, co není vtipný a co ho rozesměje, že prostě na něj, přesně jak jsi udělal teď ty na mě tím obočím, tak na něj uděláš nějaký budlík, a ono se začne smát a mm -hmm. to ne, to jako tomu, nev, to... tomu nevl, nevkládá společnost, že jo, jako to v tom člověku je mnohem víc, než mm -hmm. že by byl jako úplně prázdnej. To samozřejmě, že on není, to je právě ten hardware, že jakože jasně, ty seš to zařízení, který umí vnímat a to a má ty, ty asi ty nejstarší věci, nebo aspoň tak já si to představu, že ten mozek se vyvíjí postupně, víš, a začneš takovým tím úplně tím basic, úplně ono to dá jako by víš, uh -huh. že ty, nej, ty, ty vrstvy, které jsou nejblíž té lepce, tak jsou vlastně ty nejmladší, nebo že se vyvíjí jako až poslední a ten humor je velmi na začátku určitě, takže mu to centrum, který zajišťuje tady tohle, že on vlastně se usměje, samozřejmě ten, to, že vytvoříš ten, tu grimasu toho úsměvu, tak to je strašně silná schopnost pro lidi, že jo? No. Protože tím vlastně zjednodušíš všecko a, a, uvolňuješ nějaký hormony pozitivní a tak, takže ono se to asi to dítě už víš, že je ta poslovnost těch všech věcí, které se přirozeně učí. Ale kdybys ty tam nebyl, tak je otázka, jak rychle by se naučil smát, nebo jestli by se vůbec naučil smát, mm -hmm. to je otázka. Jako když No, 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 třeba, jo, no, třeba no, on se... Pravda. A jinak smích podle mě bude neokortex, to bude nový mozek, protože když se na jiný zvířata, tak jiný zvířata... S jako nevidí, že by se úplně smáhal. Protože tam jde o to, že smích je jako sociální nástroj, yeah, který, yeah. pomocí kterého komunikuješ. Cítě. Stejně jako já jsem se nedávno dozvěděl, je ne, to logické, když se nad tím zamyslíš, že když brečíš, tak je to proto, aby tvoji lidi kolem tebe věděli, že nejseš v pořádku. Proto Aha. ti zhrudne obličej, mm -hmm. proto děláš divný grimasy, aby to bylo vidět vlastně, mm -hmm. uh, mm -hmm. že, že to jako má sloužit jako že by ti někdo měl pomoct v tvé tvojí tlupě. Praze ti někdo pomůže, že jo? Praze v tramvaji na to, jak to. ti cer. někdo okrade, že jo? Ale. V tlup, <laughs> jsi zranitel <jo? laughs> Který to tak funguje, že jo? Ten... Mě okra... No, nic o tom nebylo. Ne, ne o to byla... ne. No, jsem okraden nedávno. Jo? Hm. Ale nebudeme o tom mluvit dál. Ne, a, a zanechalo to. Byl jsi no. na straně hodně, ne. nebo? Ne, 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 bral jsem to jako kolekci. To bylo poprvé v životě, co jsem byl okraden. Ty jo. Jakože jako, dlouhodobě jsem byl okrádán někým a je to spíš tak, že si uvědomíš, jaký jsi dement, když zbytečně moc věříš lidem a hmm. je to taková jako lekcička, kterou možná potřebuješ. Já, jsem byl, hodně, já jsem byl hodně, hmm. nebo jsem celkově hodně důvěřivý a vždycky v lidech chci vidět to nejlepší a říkám si, pro mě je mnohem efektivnější jako myslet si, že ten člověk mě nevokrade. a když mě okrade, což je šance doufám, že malá, tak od něj půjdu pryč a půjdu k jinému člověku, než abych jako předem se bál u každého, že mě okrade. Dává to smysl? Jo, jo, jako jo. Radši, radši, se na, ně, na lidi dívám pozitivně a pak, když je průser, tak je průser. Ale snažil jsem se velmi jako chirurgicky to odstranit ze svými mysli, i když jako seš na sebe, za první na sebe nasraný, protože přijdeš hmm. o peníze, za druhý jsi nasraný na toho člověka, ale tím si nějak nepomůžeš, takže já jsem to, já jsem to říznul, ale že na to zpracovávala hůř. Hmm, to jsou ty momenty, které tě dají příležitost k tomu, osobnostnímu růstu. Bez toho to nejde, no. To je ale jakože v tomhle třeba i to město, ono to město tě může vysát, ale zároveň tě dost posune, ale nevím, jestli je to úplně takový jako i pozitivní. Ale přesně ta anonymita ve městech a ty lidi ve městech obecně bývají daleko falešnější, protože mají kolem sebe nadbytek lidí, se kterými potenciálně můžou na, navázat vztah. Na vesnici ne. Tam si všechno všichni pamatují, když tam něco posereš tak a vyloučí tě, tak budeš to tam mít peklo, nebude to tam pro tebe příjemný, takže tam si daleko víc dávají záležet na tom, jako jo. jak se chováš. Jo. Čapli jsme teďka z lodějíčka u nás v hospodě, měli jsme fotbalovou rozlučku, přimotal jsem tam jenom Borec, my jsme ho tam nechali mezi náma být, protože proč ne, prostě na vesnici, hmm. a pár lidí ho znalo od ale jinak jsme moc nevěděli. No a Borec byl nalitej, teda jako váza, musím říct, ale to je otázka, jestli je to, jestli je to ospravedlňující faktor, polehčující okolnost. Ale já jsem byl ten taky trošku kopnutý a seděl jsem tam, žral jsem nějaký bůček a koukám na něj, jak normálně šel k těm kabelkám, jednu si pověsil přes sebe. Hmm. A shodou okolností to byla od mého švagra, od přítelkyně kabelka. A prostě dal si přes to bundu a začal odcházet, tak jsem k němu přišel obejmu, jsem mu říkal, co je, ty už jdeš, ty vole. A, jsem, a tak jsem mu zavedl mezi kluky, říkám, kluci, on už, on už jde, jo. a co to máš tady? No uh -huh. a celá vesnice to o něm teďka ví. A hmm. ten člověk je, ne si neškrtne na té ves mm -hmm. jako vesnici v tomhle, v té pospolitosti. Ale ve městě je to úplně jedno, když na ty jeden člověk přijde to na to, že lžeš, ne. nebo že kradeš. Na té vesnici je to víc takový, že musíš si hlídat, z praktického hlediska si musíš hlídat vlastní karmu. Mm. No, proto ty města jsou takový, jaký jsou a je tady náročný žít, jo. Zají radí, že bys v tom městě měl vydržet nějakou dobu, najít si tady prostě parťáka, třeba nebo partnerku a, a pak vypadnou e, vypadnout do prdele někam, kde je klid a víš, a vychovat ty děti někde, kde jsou blíž přírodě a blíž tomu přirozenému, víš, a právě v místě, kde se, i kde je větší šance, že si vytvoří to dítě nějaký funkční vazby s ostatníma vrstevníkama, Protože přece jenom v tom městě vyroste z toho dítěte to něco jiného. Já neříkám, že to je nutně špatný, jenom je to tak jako ke zvážení, tady ten postup. Myslím, že to určitě jde žít funkční a naplněný život ve městě, jednoznačně. Já jsem mluvil především za sebe, že mě to nedělalo dobře, protože to je zase tím, kdo já jsem, já hodně rád se lidmi komunikuju, hodně rád se lidem dívám do očí, hodně rád je třeba rozesměju a v tom městě mm. mě, to, mě to nefungovalo, vlastně mm. víš, mm. a neměl jsem z toho dobrý pocit, takže je to opět o tom, mi se teď líbila myšlenka, že asi kde byl, objevil jsem dobrý podcast, Diary of a CEO, mm -hmm. říká ti to něco? Yeah, uh, a někdo tam mluvil o tom, že self awareness is the first step of self improvement, že jako nejdřív se musíš znát, aby se mohl zlepšit a dělat jakýkoliv rozhodnutí velký, jako například, jestli bydlet ve městě nebo na vesnici nemůžeš, aniž bys věděl, kdo seš a uh, už to je stará filozofická myšlenka, že jo, jako know, know yourself, nej mm -hmm. sám sebe, takže pro mě to nešlo, mě to město prostě, mě to přijde debilní. Myslíš, že tady ty accounty, jako je Steven, nebo tak, co vlastně skrz filozofii do tebe dostávají informace, jak se vlastně vypořádat sám ze sebou, že jsme tak dojebaní jako všichni, uhum. že víš, jsme tak hladoví potom vlastně zjistit tady ty informace, které historicky žádný takový technologie nebyly. Já si, to, já si, říkám, jestli, není, jestli to není byproduct toho, že ty rodiny nejsou takový, že se ne, a že ty komunity nejsou tak silný, že hodně lidí pracuje a vydělávají peníze a vlastně si nevěnují. Víš, že třeba moji prarodiče, já z nich třeba musím tahat nějaký informace, jak oni žili nebo tak, a je pro ně úplně totálně nepřirozený mě o tom vykládat. Jasně, já můžu být výjimka, jo, nebo něco, ale nemyslím, že jsem až zase taková výjimka. Uhum. No, takže ty, se, ty informace, jako jak žít, nebo jak se vypořádávat s tím šitem, který na tebe prostě, pokud se snažíš být úspěšný, a že jo, i ty jakože uživit rodinu a to všecko, tak hledáš tady ty persony teďka, kte, mm. který jsi nikdy neviděl a poradí ti konečně to, co ty mm. potřebuješ, že to je... Otázka, je, jestli, ten babička, jestli ta babička s dědou to vědí a jestli ti jsou schopný poradit líp, jako podle mě, když se na to budeme dívat fakt bez emocí, tak asi ne, asi ti dokáže poradit líp, ten, líp ten top performer, když to vezmu jako na průměr, když vezmu 100 babiček, tak mm. myslím, že velká část babiček nebude mluvit tak dobře, jako ten člověk, který ho... Ne, ne, ne neznamená to, že když si někdo někoho pozve do podcastu, že bys to automaticky měli poslouchat. Ale víš, jak to myslím, říká se, že, nebo to už taky všichni slyšeli, tady je myšlenky, který všichni znají, že jsi průměr těch, tohle <laughs> že, že jsi průměr pěti lidí, respektive pěti myšlenek, respektive pěti vlivů, kterým se nejvíc vystavuješ. A podle mě tohle je jako neuvěřitelné nahekování, jako prostě, například father figures, pokud, hmm. nechci vědět, kolik procent lidí v Americe, teď jsem na to viděl zajímavý video od uh, Patrick Bad david jestli ti tam bude něco říkat, čistě statistiky, jako to, jak násobně se ti zvýší pravděpodobnost, že půjdeš do vězení, když vyrůstáš bez otce a tak dále. Hmm. Takže třeba to, že nemáš otce a máš father figure v tom týpkovi, uh, na kterýho můžeš koukat na internetu, nebo prostě, hmm. jako vidím v tom strašný potenciál, ale a to je velký ale, nesmí se z toho stát self-dev masturbation, nesmí se z toho stát to, to, že se chceš cítit dobře, tak si pustíš tady týpka, který tě nakopne v podcastu, aby, se, aby si jako měl ten dopamit opět na chvilku a pak reálně nejdeš nic dělat. Je to, je to o balancu podle mě a myslím, že spousta lidí, co poslouchá, možná právě teď třeba nás, tak pokud posloucháte jeden podcast každý den, tak třikrát v týdnu vypni a ti něco dělat. Jako, mm. víš, že ono je to tak návykový, tak mě, mega ale příjemný. takhle dobrý podcasty. <laughs> no ale k tomu teda, když o tom mluvíš, jako ty father figures a tak, tak vidíš třeba, že nevím, určitě, určitě to trefil Andrew Tate, to tady ty maskulinní vzory, mm -hmm. protože těch je strašně málo a ti tátové obecně Nemám zase nějaký důkaz, ale nebo ale existuje statistika, že testosteron prostě klesá, že se rodí méně dětí, že lidi mají, v, v, čím je vyspělejší, loka, vyspělejší lokalita, čím jsou vzdělanější holky, tím méně sexu mají lidi a podobně. A teďka vyleze někdo, kdo je fakt jako maskulinní a ovládne prostě vlastně všechny platformy, a teďka. Si řeknou, a teďka on má fakt obrovský, že teďka má nějaký problém, že snad v Rumunsku, že ho tam nějak, že má nějaký s, tou, s tím státem problémy a tak. Že, Myslím, vyvím, že, je že ve vazbě, že no, 30, 30 dní. No, jo. že něco, no, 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 no. A teď vidíš, jak ty jsou úplně hypnotizovaní tady něčím, něčím takovým. Jenže, jak ty zjistíš, když ten člověk je inteligentní, jestli on to dělá pro tvoje dobro nebo ne, jo. Teďka já neříkám, jo, já si myslím, že spoustu věcí, co třeba on řekl, tak jsou zajímavé myšlenky, no jo, ale ve finále vidí, že to je vlastně jeden velký biznis, že jo, je to je, je to, je, produkt, jo, že prostě přihlaš se tady do nějaké mé univerzity, přihlaš se tady do nějaké mé něčeho a vlastně je to takový je to manipulace těch mladých kluků uh -huh. skrz to, co jim chybí, jako by v rodině. A takových je spousta uh -huh. na YouTube a Patrick B. David si myslím, že ten už je starší, už má dětská, všecko, tak ten už se to nemá zapotřebí třeba dělat, ale víš, že dávat si bacha dost na to, abys nebyl pak jako chce ten člověk pro mě to nejlepší, nebo je to vlastně skup si tady tohle. To je super, co říkáš, to no. je, můžu, jestli můžu k tomu. No určitě. To je zas a znova to samý, co moje babička, zdravím babi nebo děda, když jsem řekl, koho budu volit, a, a, a začalo, jež, no, to, to bude válka a, a tohle a tamto. A vlastně je to jenom o schopnosti kriticky myslet. A stejně tak jako důchodci dostávají řetězové maily a přejímají ty informace jako tu s prominutím někdy, nechce, to nemyslím vůbec, že bych chtěl mluvit špatně o se to bych si nedovolil, ale prostě nekriticky hmm. přijímají informace, tak zrovna tak to můžou dělat mladí lidi, nepřijíma, nepřijímají kritické informace, děláme to úplně všichni a je to zase jenom na, OK, je super, když tady bude někdo, kdo bude lidi učit kriticky myslet, ale v první řadě já jsem zastáncem tý, jak to říct, s osobní odpovědnosti a já jsem ten, kdo musí se nad těma věcma, kurva, prostě na pár minut zamyslet, abych si uvědomil, Hala, není tady ten borec jenom nějaký skammer, který ze mě chce vytáhat mm. peníze. A hold, bohužel, některý lidi se tomu stanou obětí, ale dobrá zpráva je, že lidská by to se umí učit a pakliže, což nevím, jestli tak je, nevím nic o Hustlers University nebo o tom jeho produktu, mm. To je, to, je velký, to je, velká podmínka, velký, jako velkou věc, kterou bychom měli zjistit, než začneme dělat nějaký allegations, jestli ten produkt je dobrý, a nebo jestli není dobrý, já nevím, já ho neměl. Jo? Takže za předpokladu, že by ten borec říkal nějaký zajímavý myšlenky a tahal lidi na svůj produkt, který jim zlepší život, mm -hmm. tak nevidím problém. Jo? vidím možná problémy v jiných věcech, třeba kolem něj, ale nevidím problém. Dívej, je to o tom, že ten člověk si vybere nejenom on, takových je spousta. Uh, oni si vyberou nějaký téma ve společnosti a často to téma je totálně lživý, ale oni ho vezmou a artikulují ho velmi přesvědčivě a přilákají tak obrovskou pozornost ke svému produktu. A takhle vlastně oni hackují, takže oni jako si vytvoří nějakou personu, nějaký jako fiktivní produkt, který je zacílený na mezeru na trhu a pak ty lidi mají obrovský impact, jo? On byl jednu, jednu dobu nej, si ho hledalo nejhledanější člověk na Google úplně na světě, že podařilo se mu vlastně, já si myslím, že trochu náhodou, hacknout TikTok přes affiliate, že vlastně ti mladí kluci stříhali všechny ty outrageous věci. Tak to si myslím, že určitě nebyla náhoda teda, to si myslím, že jako... Já si myslím, že na to přišli náhodou svým způsobem. Že to jako zkusili a zjistili, jo. co to dělá, jo? No a, a tak tím pádem a to mělo to... totálně úplně no, brutal, mega úspěch, brutal. jo? On samozřejmě řekne, že já jsem ten nejlepší, já jsem ten eight-time kickboxing champion, hmm. což je, nebo five times, nebo tak. Tomu neupřeš všecko, jo? Ale jde o to, že... Jaké, jak ty, protože všichni potřebují vydělat peníze a chtějí vydělat peníze, jak ještě je to jakoby OK, kolik vlastně musíš škodit ostatním, aby jsi zúrval pro sebe bohatství. Uh -huh. Víš, že u něho taky, jo, je to, ale nejenom u něho, to je to většina, jo, že takhle těch lidí, co, co teďka jako bohatnou nebo tak, a je to takový, protože ty lidi, jak mluvil o těch father figures, tak to není, že musíš kriticky myslet, samozřejmě, že musíš kriticky myslet, jenom, že oni všichni, když hledají father figure... To je dobrý point. Tak hledají toho, komu můžou kurva věřit, hmm. víš, no. aby se mohli, protože to je ta father figure, která tě to se nikdy nezradí, protože tě prostě bezpodmínečně miluje, protože jsi je jeho potomek. Němňánek. No, no. Jo, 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 máš pravdu. A jako když bych teda, a chceš zůstat u Andrewa, chceš se o tom bavit ne, to konkrétně, je... protože já si myslím, že tohle se vůbec vlastně nemusíme nemusíme omezovat jenom na red pill, vůbec. Jo, že jako no, no, no. To, tohle se děje všude to, že někdo tě zmanipuluje proto, aby ti něco prodal, to se děje právě teď. Děje <laughs> se jako to právě furt, jo? no jasně, Volby taky, ale že víš, že teďka ty vole, jakože pak si vlastně uvědomí, že to je všude okolo tebe a, mm. a existuje strašně maličko, maličko, maličko lidí, kteří dělají něco, co jako je pro dobro tebe mm. a já se snažím tady ty lidi vybírat a jít do těch podcastů, mm. že si podívám a ty tady ten člověk má prostě dobrý srdce, víš. Uhum. a dělá něco pro lidi a já jsem OK s tím, já chci, aby vydělal peníze a myslím, že to je naprosto fair, protože ty bys měl získávat peníze za to, když děláš něco jakoby dobře pro ty uhum. lidi. No ale pak to máš, že někdo víš toho jako dost zneužívá tady toho, co se prostě děje a nevyslím já bych, si, že to je úplně pozitivní. Já bych ještě, to je určitě pravda, že toho někdo zneužívá, ono totiž o, ta linie mezi zneužívá a využívá je dost nízká. Takže tenka, jako říct, prostě hele, máme tady, když se na to podíváme jinak, máme společnost, která je v Americe, ta, protože americká společnost je o hodně jiná než česká společnost, byť to tak nevypadá na první dobrou. Jo, v Americe je já, jako já jsem dost tradicionalista, takže já prostě hmm. věřím, věřím, v rodinu a i s spoustou myšlenek právě se stotožňuju, ale chci říct, že v Americe je ta společnost tak trochu ginocentrická, tak trochu, jako byť teda spoustu žen říká, že ženy nemají stejné práva a chtějí i koalici, tak si myslím, že ve spoustě věcí jsou vlastně spíš, to mají, nechci říct lehčí, to by nebylo správný, musím si dát pozor, jsou třeba nějak protěžovaný nebo třeba mají určitý výhody. A tohle je protipol Tohle je pol, který vznikl na základě toho, že ten člověk říká něco, co rezonuje s milionama a milionama lidí po celém světě a především v americké mm -hmm. kultuře z nějakého důvodu. Mm -hmm. A podle mě je potřeba se nad tímhle s tím zamyslet, jako proč to ty borci potřebují a chtějí slyšet a proč tak moc se z toho můžou posadat. Samozřejmě, že ten borec je charismatický jako prase mm -hmm. a chytrej, ale pokud by mluvil o něčem, co není relevantní pro životy těch kluků, tak se tohle nebude dít. Ten jo, ten hype problém plan. je, že on musí furt mluvit. Prostě on, jakmile je populární a chce si udržet tu moc, po které on touží jako všichni, tak on musí furt mluvit. Uhum. A když už ten narrativ, který původně, on ho totiž nemůže opakovat do nekonečna, protože lidi to přestane bavit, uhum. že on musí hledat furt, furt, furt další kontroverzní věci, věci nový, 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 a pak jenom sklouzáváš k tomu, že začneš říkat úplně skoro cokoliv a i tomu jakoby uvěříš, uhum. jenom aby jsi udržel tu kontroverzi, aby jsi udržel ten reach, aby jsi udržel ty čísla a to všecko. A to je, to je, ten jako slippery slope tady tohohle biznisu, víš? Že si myslím, že pokud nemáš něco takového, jako že třeba já učím lidi anglicky, pokud máš založený biznis na tady tom jako attention grabbing, jako to vidíš a i Gary, Gary Vaynerchuk, jakože co on všechno musí vymyslet, kolik kontentu prostě no, on dala, děkoli, ne, Ale jo. pravda je, to je zrovna zajímavý člověk, který ho si zmínil, protože ty si v první části řekl, že nemůže ty věci opakovat dokola pořád, ale když si podíváš na Garyho, tak 80 věcí opakuje pořád dokola a stále je to pro ty lidi relevantní, takže si tak. skoro <hým> i řekl jako jedním slovem, že nesouhlasím, hmm? protože si myslím, že ty věci, dokud se budou týkat životů těch lidí, a dokud pro ně budou něco jim to bude říkat, tak to může opakovat. Samozřejmě, pokud se zlepší nebo změní společnost natolik, že už to nebude zajímat. tak on musí přicházet s novýma věcma. Ano, částečně je pravda, že já, když budu natáčet tři lekce za sebou a všechny tři budou na výslovnost, tak ta třetí bude mít prostě nejmenší dosah. Mhm. Ale pokud to nasvičuju a furt to nějak měním, tak, tak ten dotaz klesat nebu, dosah klesat nebude. Ale já bych jenom rád dodal, že mně se to stalo v posledním podcastu, ve kterém jsem byl, že jsem něco plácnul a jako bylo to součástí delší konverzace, yeah. bylo to vystřižený, mělo to prostě 200 tisíc shlédnutí a jako dostal jsem za to bídu, protože prostě ty lidi neslyšeli kontext a mm -hmm. myslím si, že to je to, co se děje, ať už cíleně nebo ne. Částečně je to určitě cílený těma lidma, který ty klipy dělají, aby aby co nejvíc pobouřili a třeba zrovna s Tejtem bylo nějaký video, že prostě vezme ženskou mačetou a těsně předtím snad říkal, že, že kdyby ženská ho chtěla v noci zabít, tak vezme mačetou. Jo. No, a to je příklad, dejme tomu, já nevím, jo, jestli jo, to přesně jo. tak bylo. Jo jo, já si a, vím. No. Ale to druhý video, to dlouhý, se už těm lidem nedostane, protože nepobouří tolik lidí a nevyvolá takovou vlnu nějakých reakcí a už pro ten algoritmus vlastně, který to neumí rozlišovat, není tak zajímavý. Jo, jo, takže jo tohle já si nemyslím, že bylo třeba fair, jako vy víš, mm -hmm. ale je to taky přirozený byproduct toho, když chceš virus v popularitě hmm. za pár dní, týdnu na globální škále, tak to je přesně tady skrz ty Outrageous videa, které jsou sestříhaný hmm. do toho snacky, Snackable, nebo jak, jak se to vyslovuje? Já nevím. Snackable a nevím, no, nemám anglicky. <laughs> yes, to s vždycky nemám signál. Uh, jo, je to pravda. Víš, kontentu a on pak samozřejmě víš taky 200 000, protože, uh, co to řekl? A to a. Jo, no, s tím se budeme muset naučit nějak fungovat. On to sám říkal, že když uděláš video, který vidí tisíc lidí a jedno procento s tím není spokojený, nebo to špatně vyloží třeba, tak, tak, je to 10 lidí, co jde, o co jde, a když je to 100 milionů, tak jedno procento, jestli počítám dobře, 3x4, 9, to je milion, že jo? Hmm. Takže vole... 4, 12, <laughs> To byl no, ale <laughs> to se doučíš, ty jo. vtípky. Jo. No, takže, takže jo, no. Nevím, mm. úplně. Jak ještě ty jsi dostal vlastně k angličtině. No, no. Baví tě to ten jazyk. Baví vidět, mě to že jako hodně. Baví mě to ani ne. To ne? Už, už třeba v loňském, co mám prdka, tak skoro nečtu. A no, málo čtu. Chtěl bych číst víc, ale podle mě spoustu lidí pořád vnímá knihy jako nějaký ten svatý grál, toho sebevzdělávání. Ale myslím, že ta doba je fakt. Hele, dělej si, co chceš, vzdělávej se, jak chceš, ale pokud se chceš vzdělávat efektivně, podle mě knihy nejsou nejlepší způsob, jak to dělat. Jo, můžou tě bavit knížky, můžou ti toho spoustu dát, ale myslím, že čistě z hlediska efektivity i možná i zábavnosti a toho, jak moc tě to bude bavit, tak jsou lepší způsoby. Pro mě třeba, když už knihy, tak audio jednoznačně. Prostě Hmm. Je nesrovnatelný a hlavně podcast. Ale když si pustíš, já jsem dostal knížku od Gábora Matého. Říká ti něco, Gábor Maté? Borec? To je smutný. Maďarský, prosím? To je smutný. Trochu tak vypadá. On si toho asi nese na duši spoustu. Jeho to je hrozně zajímavý. To je vidět, a když bude v dvouhodinovém podcastu, tak já se dozvím fakt to Paretovo pravidlo tam platí, že prostě se dozvím těch 20 nejdůležitějších procent, který ve mně vyvolá hmm, zlepší můj život jo. z těch 80%, že těch prostě. 80%, co, co je v té knížce, už je jenom těch posledních 20% výsledku, hmm. no, takže třeba pro mě podcasty jsou nesmysl nástroj. Tomáš třeba, Gary říká, že hele, já ne, on ani snad jako strašně špatně čte. On říká doslova, I can't read for shit. <laughs> Jo, jo no. a, a jako je, jinak, promiň, Gary, když ho zmiňuješ už po druhý, Gary byl důvod, proč jsem začal s English, takže zdravím Garyho, jo, no. jednou bych mu rád potřásl rukou, to jo, no. a, jestli tě ten příběh zajímá, jak tě ho ve zkratce můžu no, jasný, mě říct. Mě Kámo, měl jsem, byl jsem, chodil jsem na ekonomku a myslel jsem si, že budu velký businessman, v prváku jsem se dozvěděl, co je inflace, co jsou náklady a co je hrubá marže, říkám, pojďme dělat fucking business let's fucking go, a založili jsme si, otevřeli jsme si klub, noč, jakože prostě diskotéku malou no, v Poděbradech s kamarádem. Hmm. A zjistil jsem, jak něco to sere, prostě jo, nebudu zabíhat do detailů, ale prostě neměl jsem z toho radost, nehledně na to, že jsem... Z... stralo, že tam byl bordel ale že lidi tak jsou tak divný, ne? Trochu mě sralo, že jsem z toho ne nezbohatnul rychle a snadno. To mě hmm. trochu mrzelo. To jsem jakoby čekal, jsem si to maloval. Nějaký čísla jsem si napsal předtím a vycházeli všechny moc pěkně. Ale samozřejmě lidi mě srali, ty feťáci tyhle mm. špinaví se tam chtěli bodat prostě. A, zase teď bych řekl nějaký věci, které nebudu říkat, protože nechci, aby byly vystřížený z kontextu. Nebo ale... tady to nemá dosahy. Nebo jako má, <laughs> ale tenhle... No prostě se nám tam chodili třeba za Ukrajinci a tak, jo, tak nic příjemného. Nic Aha. příjemného. A i Češi teda, ať by jsme byli korektní. A jednou se mi dokonce stalo, že jeden můj čišník nebo barman Martin, zdravím Martina, kamo, skončili jsme akci ve dvě ráno, protože nebyli lidi, všichni chtěli jít domů a já jsem ho poslal uklidit prostě dvoreček, ne? Aby tam, uh, aby, aby tam poklidil, aby jsme už mohli jít domů. No a na něj tam čekala ještě nějaká holka, asi spolu někam chtěli jít a on furt nešel. Já jsem se tam šel podívat, co si myslí, že tam dělali. Come on nakládal jí jak v okurky <laughs> v pracovní době a já mu za to platil, ne. A já jenom, já jsem, to znáš ty situace, znáš situace, kdy něco tě tak rozhodí, že hmm. úplně nevíš, jo, co máš říct, já jsem spříš, jenom vykulil oči a normálně je? jsem zavřel, zavřel a odešel jsem Říkám, no tak ty vole, a, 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 a za 20 vteřin jsem se tam vrátil a jako řekl, jestli se mě dělá prdo. Huh? Takže prostě moji zaměstnanci mě měli na salámu, protože to pro mě byla víkendovka, a mohli si kdykoliv najít jinou práci. Moji uh, zákazníci byli opilí lidi, kteří prostě tam dělali bordel, ne vždycky, ale dost často. A nějak mm. prostě z několika, já jsem to chtěl dělat kvůli tomu, že mám rád muziku, mm. ale v ve finále As o tu jsi... muziku vůbec nešlo. Mm. Jo a hlavně tam všichni stejně pak chtěli uh, pouštět dramy, jo. jakoby takový ty tvrdý, ostrý a když to máš poslouchat furt dokola, tak se ti <laughs> jako, udělá se ti z toho blbě za chvíli. No, takže jsem z toho utek a mm. měl jsem nějaký... Jak dlouho to vydržel? Ani ne rok. Hmm. Ale byl jsem zavázaný finančně, půjčoval jsem si na to, což tehdy pro mě bylo dost peněz, čtvrt milionu jsem si na to půjčil, a tím, že jsem byl na vejšce, tak hmm. ani nejpříjem jsem neměl. Tak to bylo dost peněz. A tou dobou, když jsem se zamyslel nad tím, že bych tam chtěl skončit, tak nějak. Mě oslovil Gary tehdy ještě na Facebooku a na poprvé jsem si myslel, že to je úplně nějaký kokot. <těk> Já, co to je za magora? Tady mě prostě chce zasprodat nějaký kurz někdo, že jo. A pak jsem zjistil, že to, co říká, dává smysl. Pustil jsem si nějaký keynote a ta jeho message tehdy, ona je dneska dost podobná, ale tehdy byla dost jednoduchá. Vezmi to, co máš rád, a mluv o tom na internetu a mm. výsledky přijdou, jo, mm. když to zkrátím. A to jsem začal dělat, takže vzal jsem svůj osobní profil vymazal jsem všechny příspěvky, přejmenoval jsem jo, Kuba, English, Kuba, English, OK. Easy business, to bylo za dvě minuty hotový. Logo bylo taky za dvě minuty hotový, nějaký úplně základní, No a šlo to a nahrál jsem tam první příspěvek a z těch 200 sledujících mě asi 30 přestalo sledovat. No, no tak možná to nebylo tak úplně rozumí. Takže tohle byl začátek Kubo English. No a bylo to právě díky Gerimu. Kdo nesleduje Gerryho Vaynerčaka a řekl bych takhle bych to řekl. Kdo není spokojený se svým životem, tak sledování Gerryho Vaynerčaka, pokud vám sedne osobnostně a dáte mu šanci, vám může jenom pomoct, podle mě. Jo? Pokud jste někde zabržděným v životě a něco vám Nevyhovuje. To je podle mě třeba na stejné úrovni jako čtyři dohody pro mě, mm -hmm. takový, zá, takový ten základní baseline mm -hmm. dobrýho života. Ty myšlenky jeho. No a, a protože se anglicky tě bavilo mluvit, nebo uměl jsi už dobře tehdy? Už tehdy jsem uměl, samozřejmě, ono, zase se to propojilo ještě s tím konceptem, konceptem Ikigai, toho, že děláš, co tě baví, mm -hmm. v čem jsi dobrý, vydělává ti to, pomáhá to světu. Tyhle čtyři věci a z toho mě v tu dobu vycházelo, že jediný, co mě napadlo, byla ta angličtina. Vlastně, víš, já jsem ani jako neměl nic jiného, co bych do toho Ikigai zasadil, že jsem nic neuměl. Mm -hmm. Jenom jsem měl to štěstí, že jsem se v dětství naučil anglicky pomocí prostě počítačových her, asi jako každý jiný a jenom mi to šlo o trochu líp prostě. Jo? nebo možná... Že máš nějaký talent. A z... Bracho, talent je talent, no, tak prostě asi nebudeš, já nebudu nikdy skákat tak vysoko jako Lebron a uh, Lebron nikdy nebude třeba se tak dobře učit jazyky jako já, nebo třeba jo, já nevím. Hmm. Ale jo, hraje to roli, ale ta role ti může dost pomoct, ale to neznamená, že druhý člověk nemůže dosáhnout skoro takových výsledků jako ty, jenom mu to bude trvat o kus díl. Ne, to určitě jo. Ono je to, na mě působíš, že jsi člověk, který víš, si rád povídá, anebo je jako, jako přemýšlivý a ono to dost tomu jazyku pomáhá, protože přece jenom ten jazyk, to asi ne, není, není, není to jenom o tom, víš, gramatika, tady tyhle věci. A ty mluvíš i jiným než anglicky? Ne, česky, anglicky a... No česky, jak nějak moravský spíš, ne? No, česko, česko moravský a... Ne, no, ale je to něco, co, co si vůbec myslíš o tom, kolik, kolik jazyků umíš tolikrát si člověkem? Já nevím, mě to prostě jenom strašně baví. To je krátká odpověď, jo, nepřemýšlím nad no. tím nějak extrémně zjištně, že bych potřeboval jako být lepší, mě to prostě to vlastně baví, já jsem úchyl na to, jako já si to zjišťuju, koukám, hledám etymologii, původ toho slova, hmm. to, jak je propojený s jinýma jazykama, a tak jako někdo, Ale třeba Báry Bratránek, Můj manželky Bratránek, miluje vlaky, on a co všechno, on je ti schopný vysypat o vlacích. A jeho brácha zas miluje fotbal a ve škole hmm. má strašný zámky ale každého týmu je ti schopný vyjmenovat celou soupisku a je mu jedenáct. To divný, že? že? Prostě a pamatuje si prostě, Vždy kdo hraje kde, jo, jo a, a přesně tak, a je to o tom si najít to, co potřebuješ, jo. Hmm. Nevím, jestli kolik jazyků umíš, tolikrát si člověkem, myslím si, že, myslím si, že takhle to řeknu, učit se nový jazyk ti rozšíří obzory víc, než bys čekal, hmm. myslím, hmm. že ti to i pomůže prakticky, že jako vlastně nevidím důvod, proč se to neučit, pokud je to vyloženě nesere. Pokud je vyloženě sere se učit jazyk a nechceš ho, to nedělej. Stejně budeme žít v době, kdy za deset let bude jednodušší a jednodušší a jednodušší se domluvit bez toho jazyka, ale myslím, že ten net pozitiv je nesmyslný. Učit se další jazyk a stačí jeden, podle mě. Co bych to víc nehroutil. Spíš jsem myslel to, že. Na, na mě působíš jako člověk, který přemýšlí hodně v angličtině, víš, oproti lidem, co tady byli historicky, a mluví se s tebou trochu jinak. Jestli to je. No byl čas, líp. To je subjektivní, jo. Ale tak řekněme, že mě se s tebou mluví velmi dobře. Jestli, jestli přemýšlíš v češtině nebo v angličtině a jestli to má vliv nějaký, nebo. Rád bych, rád bych o sobě řekl, že přemýšlím v angličtině, ale není to tak. Myslím, že ten, ta cesta aspoň pro mě, toho, že bych se v angličtině cítil při přemýšlení nebo při mluvení tak dobře jako v češtině, jsem o to ještě strašně daleko. Pořád pro mě mluvit anglicky já si dost zakládám, až to tak možná nevypadám, na rétorice, mám rád svůj projev, mm. takový chorobně, e, mám se rád, a mám rád to, jak mluvím, a vím, že když budu mluvit anglicky, tak nikdy nedokážu mluvit tak hezky, a cítím to, že to není ončo, milá tončo, takže nepřemýšlím v angličtině ani nerad, jako když můžu mluvit česky, tak budu radši mluvit česky vždycky, jo. Mm -hmm. Takže nevím, mm -hmm. jestli jsem ti odpověděl. Ale co jo, se mi stává, je to, že prostě slovo relatable na mě bafne víc relatable, že jo, než to český, protože my ho nemáme jako přídavný jméno, jo. ty můžeš říct, že se s něčím můžeš stotožnit, ale neřeknu, že to je pro mě stotožnitelný, já to neřeknu, ale takže takže se mi stává v situacích, kdy jako mám pocit, že to anglický slovíčko tam sedí líp, což, z čehož se taky může stát uchylka, že jo, víme, všichni známe někoho, kdo... To se tady v tom podcastu děje furt, lidi to sere, ale ty lidi to dělají úplně přirozeně, to tady chodí prostě, protože angličtina je, ta paleta těch slov, co můžeš použít, je, je daleko větší než češtině. Tak je, je? je, ale zároveň někdy mám rád český slova a preferuju je, hmm. ale třeba právě u toho Relatable, myslím, že to je dokonalý příklad, a nebo co mě zaujalo hodně, Gen Z, jak mluví, že třeba říkají: já jsem byl jakože, I was like. Mm -hmm. A ona byla jakože, bla, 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 bla. a já byl jakože. Pro mě to je nemyslitelný, to vypustit touto formou. Já řeknu normálně na vesnic, říkám, a já ji povídám, a ona mi povídá, a já, a já říkám, jo, ale, ale já, já byl jakože. I was like, to je naprostá čengliš, úplně brutální. Mm -hmm. A mladým lidem to nepřijde divný. A je to v pořádku, jako život je eh, život. Jazyk je živá bytost, jsem chtěl mm -hmm. říct. Mm -hmm. Oni když svajpují ten TikTok a mixuje se jim čeština s angličtinou, že jo. V těch komentářích je to hodně vidět. Taky. Jak oni to, oni, jak oni to jsou třeba, oni třeba, měl jsem tady holku, co je obrovská na TikToku a ty ho tak tam koha? mluvila, tak Natalie Hefnerová. Neznám. No ona je beauty a tady ten sektor, a jako feminist no feministka super úplně nějaké, ale no, měla hodně, náš nejsilnější tiktok na Michalových podcast byl od ní, jakože o klucích. A co tam řekla? <laughs> no ona řekla, že... No, jsem ho viděl. Že... Fakt velký já strašně zrezonoval, jakože no mě s těma klukama nikdy ani jako nebaví vůbec mluvit, protože si připadám, jak kdybych tam vlastně neměl ani být a že si vlastně radši uh, vezme třeba si ho ven, jako teďka, když to když to trošku úplně celý jako změní, co ona řekla, jo. No a zračně to zrezonovalo, že hej, hej, kámo, přesně, tam napsala ne, nějaká holka, 2000 mm -hmm. lajků a tak. Mm -hmm. No ale ona mluvila dobrých 20% anglicky už. Takže 80% česky, 20% anglicky. Hmm. A já se na to Plný třeba někdy dávám pozor, ví, že mě napadne to první slovo a jako věnuju si tu čtvrt vteřinu a ono mě napadne většinou i to čes, český a když ne, tak prostě to tam perno. Já to nějak jako vím, že jsou lidi, kteří jsou na to alergický, ale prostě mě to nezajímá. Tak jako snažím se, sděl, vím, že ty anglicky mluvíš a snažím se s tebou komunikovat hmm. a já jenom využívám ty nástroje, který mám na to, abych ti něco předal a jako hmm. mě nejde o to, abych složil jedničku z nějakého testu nebo z no, nějakého slohu. Ne, jo, takže ta, to lpěň, vlastně celkově to lpění na gramatice a na správném užívání jazyka je za mě určitá forma, jako toho dobrýho pocitu, toho ego pocitu nadřazenosti, jo, že já bych to řekl správně a ty špatně, ty blbečku, jo, to samý prostě, víš, jako když lidi v komentářích jim dojdou, hádají se o nějakých píčovinách klasicky, a já vždycky nahraju o něčem příspěvek, pak to na 6 hodin vypnu a koukám teď, co tam je za diskuze, přišel mi komentář a teď, ty skurve nejde, byt. a lidi se tam nadávají, jo. A, a, často, když už jim dojdou argumenty, tak jako si jedou po té češtině, což jo, vlastně jo. jako vůbec nedá smysl. Jasný. Tak buď se o něčem chceme bavit, a nebo si chceme vytýkat k chyby, jo. Prosím hmm. vás, do mě sledujete, upovažte se mi opravit někdy mě mě, já vás normálně bloknu, ty vole, víte, co chci říct, tak mě serte, občas mi to prostě ujede. Hele hmm. jako nevím, přijde mi takový, ať, ať si každý mluví jak chce, pokud to jeho okolí nevadí, vyloženě lidem, se kterými komunikuje, jak je to v pořádku. Hmm. Takže za mě 20% angličtiny, jako je to dost, ale, pardon, drc, to budeme muset ostranit. Ne, dobré. A, ale jako, když, když, je to prostě, je to normální v dnešní době mezi mladými lidma a je to v pohodě. Já si taky myslím, že tady asi, že tady jsou větší problémy, než když někdo napíše N navíc. Jo. Víš, jako who cares. Je to pravda. Ale ne, lidi, jako zase cháp, chápeš, proč se to děje, že jo? Oni tím, že ukážou na něco, co je špatně, tak oni vypadají v tu chvíli, jako by o něco líp, takže si zvedají, ale je to fikce úplná. No, ale to je vlastně ten důvod, proč oni to udělají. Je to ego. Je to no pocit je? osobní důležitosti, tak to no. nazval Eckhart Tolle a moc se mi to líbí. Ego hmm. je pocit osobní důležitosti. A to je něco, na co si snažím si dávat, protože o mě často lidi říkají, že mám ego. A ono je to vlastně nesmyslný, protože. Jako ego vůbec nesouvisí se sebevědomím. Podle mě skoro vůbec. Ego znamená, že, si, jako, že mám pocit, že všechno, co, co lidi třeba dělají, říkají, že je o mně a že jako mám třeba potřebu někde dokazovat, ne, já jsem se nezmýlil a tak. A sebevědomí je právě opak toho vlastně. tím způsobem. Sebevědomí je problém, to samotný slovo, víš, protože ono má v angličtině asi tři různé výrazy, mm -hmm. které jsou od sebe trošku odlišitelné, ale v češtině ne, v je to prostě sebevědomí. A mm -hmm, pak tak... možná pícha nebo něco, ale. Mm -hmm ale víš, jakože máš self-conscious, nebo consciousness, nebo něco takového, tak <laughs> máš self-conscious, že seš, pak máš self-confidence, a každý ten výraz je trochu jiný ale my to jako mixujeme dovnitř. Máš pravdu. A vlastně, tak já sebevědomím, myslím, myslím si o sobě, že jsem borec, to je pro mě sebevědomí, jo, to, o kterým mluvím. A často mi lidi říkají, že mám velký ego, ale já, já říkám ne, já jenom si o sobě myslím, že jsem frajer a to vlastně s egem nesouvisí, protože to neznamená, že jsem důležitý, hmm. jenom to znamená, že jsem dobrý, chápeš? Hmm. Jo, to je, nevím, jestli nemluv ale... Ne, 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 já si myslím, že ty říkáš jako, že, že si, uh, že se máš vesně srát a že seš jako, že si Jsi vědomej vlastní hodnoty. Jo, ale přesto no. můžeš být prakticky pokorný zároveň. No tak samozřejmě, s tím. Já to si myslím, že bez toho ani nemůžeš být úplně pokorný, možná víš, jako i opravdově pokorný vždycky tam bude takový něco, že si nevěří. Já nevíš? nevím, pokorný, mě třeba moje manželka mi vyčítá často, já možná asi nejsem úplně pokorný, <laughs> jo, že mi třeba často říká, <laughs> že se povyšuju nad ostatní lidi, <laughs> ale je, je vlastně povyšování, když jsem třeba na základě deseti faktorů objektivně lepší, <laughs> Než ten druhý člověk a řeknu o sobě, že jsem lepší, je to povyšování. Víš, jakože lidi to strašně lidi vlastně vy z český přísloví uh, samochvála smrdí. Češi, to je jedna věc, která mi na český mentalitě vadí. Češi se neradí chválej a špatně nesou, když někdo jiný se chválí, a špatně nesou uh, třeba úspěchy, které zrcadlejí, ale to asi lidi obecně, úspěch druhého, který zrcadlí můj vlastní neúspěch. Například, když uh, spolu roky chlastáme a já přestanu chlastat, tak ty se mi budeš posmívat, že mm. nechlastám, byť v hloubi duše víš, že děláme já to správný a ty to špatný. Jo. Buď to jsi se mnou, nebo jsi proti mně, že jo? Tady se Je to pravda neodpouští, když se někdo no, ale, poslije. Ale <laughs> ano, ale ty hlavně ani, když já přestanu chlastat, tak my už spolu na to pivo jít fakt, podle mě, nemůžeme, mm -hmm. protože ty budeš na nasranej a já se na tebe budu dívat jako, že seš, když si dáš pět piv a budeš za začneš mluvit nesmysly, tak mě to nebude bavit, víš, jako to prostě nejde. Jo, jo. Čím a ty to? chlastáš? Hmm. No, teď v poslední době už moc ne, jo. A říkám si, že to ani za to moc nestojí, protože já většinou, když jdu už někam, když piju víc, si říkám, prostě půjdu na nějakou akci, víš? Protože proč bych chlastala sedět v hospodě? Já mám tolik energie z toho, vole, alkoholu, že mám potřebu prostě někam jít. Mm -hmm. A ne, že tam budu sedět, fakt nechápu, jak lidi se sedějí, vypiju 11 piv a, a to pak jdou spát. Nebo stát... <laughs> to jako, spát jako já mám nejradši, když si zajdu třeba k řece, jo? Co je, vole? <laughs> řekni, řekni. No, u řeky Poděbradech, prosím vás, Poděbradech, nádherná restaurace na soutoku, nebo on je to spíš stánek, sedíme, jsou tam kachínky kolem nás, běhají, jsou tam stromy, teče řeka, svítí slunce, pijeme pivo, kecáme, pak jedu na kole domů, nesmí jich samozřejmě být 12, a jezdíte voželí na kole a je to fajn a naopak já bych nechtěl na tu diskotéku, zase je to o tom, že jsem mm -hmm. úplně jiný, nedokážu si představit, co bych tam dělal. Ne, diskotéku nemůžeš jít, ale když jdeš do dobrýho klubu, fakt dobrýho klubu, kde hraje někdo hodně dobrý, tak to je prostě, to je hypnotický úplně. Jo, to věřím. Že je. dobrá hudba, dobrý DJ, dobrý ten DAF, tak to je, podle mě je to úplně takový jako něco živočišného, jak kdyby jsi to měl v sobě, víš? Jak v Matrixu, jak tam tancují tu hej, scéna, Přesně, i... přesně, přesně tak, jo, že, jo. ale musíš se do toho nějak dostat. No a to je, že když je nějaký DJ, někdo jako dobrý, tak často na něj třeba v Praze jdou lidi, kteří ho mají rádi. Mm. A nejdou tam kvůli tomu, aby víš, co pak dělali, ti tvoji kámoši v tom klubu, ale prostě no. vlastně jdou tam kvůli tomu, že si užít tu hudbu. A ten je to nějaký společný zájem a pak je to cítit i v tom davu, a je to takový hodně příjemný. Mm. Ale zase, jak, jak mluvíš o tom, že když máš dobrý kámoše a víš přece jenom je to takový ten social lubrikant, a ta diskuze může být úplně skvělá. Může být mega sranda. prohloubíš, jako vztahy a takhle. Já to říkám, my to říkáme s klukama. Hehoši, to je jediná škoda, že se po tom pívu nehubne, nejsiš po něm chytřejší a nejsiš po něm lepší. To je jediná škoda, jinak bych hmm. chlastal každý den, Řík, ale jako musíš to prostě zvážit. Ty, ty pro a proti. Jo, jo. A vypadá to, když si, když budeme sami k sobě upřímní, že to ne, že ti to prakticky bere mnohem víc, než net, ti to dává. Bohužel, a to neříkám rád, rád, já miluju. Já miluji pocit, když si tam čtyři pivka. Miluju ten pocit, ale zrovna tak miluju pocit, když si prostě pustím Pornhub, miluju pocit, když prostě udělám tuhle špatnou věc, dám si, dám si tady ten cukr prostě. Mm. Mám to rád? Ale to neznamená, že to budu dělat, jako musíš prostě trochu nad tím přemýšlet víc, než jenom, že it feels good, I'm gonna do it musíš přemýšlet nad, těch, nad těma následkama, no, co to... A oni jsou čím dál horší, no. zrovna u toho chlastu, fakt. Tak on je toxický, alkohol s tím se musí to tělo srovnat, že jo. Hmm. To není nic takový jako pozitivního, to s tím musíš očekávat, že se z toho bude muset zpamatovat. Hmm. Jo, a já jsem už si vypozoroval, že pro mě není nejhorší, když sobotu budu pít, tak pro mě není nejhorší neděle. Pro mě je nejhorší pondělí. Hmm. Ještě den potom. Zkusit. A, a nejlepší, nejlepší, je, že já jsem si to nespojoval. Jsem vždycky pondělky měl takový bídný. A pak mi došlo, že to je fakt tím chlastem. Jo. Hmm. A můžu říct, že co se mi, no možná posledního půl roku se snažím pít fakt míň, jakože jsem třeba opil jenom od svatby jednou, v letě jsem měl svatbu, hmm. A je to super. Jako, nebaví mě se ožrávat, jo, prosím vás, až někde potkáte ožralýho, tak jako... <laughs> ne, že bych si sral do huby, A ale kde, opět... A kde tě, Kubo, potkáme ožrali, op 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 brech na Ale opět, opět je to aspirace, je to něco, k čemu bych jako chtěl, jsem jenom člověk, chtěl Jasný, bych... ale chtěl, to být, není chtěl bych pít co nejméně. Hmm? ale někdy je to prostě těžký, i někdy máš chuť, že ho se opít, když třeba Máš chuť utíct. Jo, jasně, máš věcí. těžký den, máš těžký týden, spousta práce, stresu, to jako je to pomáhá, no Ale je pravda, že když to je hezké než hmm? já jsem kolikrát hmm? reálně měl z dobrého tréninku po fitku, jsem měl fakt lepší pocit, jak když si dáš lineu. Já teda nevím, jak samozřejmě to je, jaký to je, když si člověk dá lainu. No jasně, že jo. <laughs> Ale fakt jsem z toho měl lepší pocit. Opravdu hmm? jsem seděl a normálně jsem si říkal, já jsem na jetej. Normálně <laughs> jsem to nechápal. Nebo třeba na kole. Víš, když najednou šlapeš, šlapeš, šlapeš a najednou třeba začneš hřovat. jako, mm -hmm, Takže takže mm -hmm. snažím se si hledat ty lepší způsoby, jak si dělat dobře, byť třeba to někdy trochu bolí a je to těžší, ale přemýšlím nad sebou, snažím se už začínat nad sebou přemýšlet dlouhodobě a prostě to takhle nejde. Hmm. Jako to, jak, jak zmiňoval jsi to zvedání váh a jít jako čím těžší váhy, no jako ne úplně brutálně těžký, ale fakt těžký váhy pro tebe. Ty vole, to má, v tom je nějaká magie, protože fakt tohle, když umíš a děláš to pravidelně, tak jednak testosteron, který je prostě pro chlapa naprosto zásadní a myslím, že to je jeden z problémů, proč kluci jsou tak v depkách, uh -huh. je právě to, že ten lifestyle a to všechno má negativní vliv na testosteron a právě v tomhle ten gym může dost pomoct, no, když zvedáš Já, že. ty klasický těžký cviky. Ale je pravda, že to není, že když budeš cvičit a třeba budeš dám příklad žrát zprocesovaný žrádla no, a budeš chlastat, no, tak ten testák ti udělá minimum, jako by to cvičení ti udělá minimum. To tě úplně. Takže a on, to je právě to, že on to nikdo nechce slyšet, ale třeba ten vliv alkoholu na testosteron, yeah, yeah. masakr. A nejvíc pivo, to je nejhorší, protože pivo v sobě obsahuje nějaký varianty estrogenu přímo. Jo, a gabu a tak, tak. že ona tě to jakoby uvolní, a ona tě to zároveň úplně vytlumí. Hm. Je mi to líto, ale hm. musím chlastat Uh, no. tak, to, takže se jako... televizi, to, se v televizi nedozvíte. Jo, ale jako testňář, <laughs> to, to je za mě velký téma, dávám si někdy k obědu syrovou cibuli jako přílohu a snažím se, snažím se o to, jak můžu. Uh, nevím, jestli ta cibule jako ne, na mě Jako si říká se, že jo, ale ty vole, tak jako je straš, strašně špatně se trávíš, když máš nejlepší že jo, maso a jako jo. fakt jíst dobře. No. Jo, no, snažím se, no. Ale Dokonce jsem si i pořídil tu rostlinu, ze které se dělá tribulus. ten Ty kuličky, kotučník. takový kotvičník, ano, to je toto. Hmm. Párkrát jsem si to vyvářel, ale já na to nemám. Je to no, trošku, no, ale jako on, chtěl ne, bych. on není na testosteron, to je milka. On, on je mílka. Ti, No, on ti nezvedá testosteron. A jako máš suplementy, že jo. A říká si, když nemáš dostatek zinku, tak ten vitamin D uh -huh. má pozitivní vliv, že jo? když venku není slunko a tak je toho jako i dost, co, mm -hmm. co muku na to, která je zakázaná tady a tak, mm -hmm. ale um, jako to maso a celkově ta strava, ten lifestyle a to zvedání těch vah a nedělat, jo, nejíst zprocesovaný potraviny. Mě strašně baví cvičit silově, ale <těk> mám problémy s tím. Já musím, když cvičím silově, tak musím absolutně pure techniku. Absolutně nesmím nic mm -hmm. si pomoct, nijak si švihnout, protože mě se hned zablokují záda. Teď no mi zrovna zablokovali no. minulý týden při, při schybách. Jel jsem těžký záda a mm -hmm. na konci schyby. A jak a... jsem sebou. <laughs> Takhle nějak to vypadalo v mých zádech, v mojí páteři. Jak jsem na konci sebou jako došvih, tak prostě jo. nějak na to trpím. Takže rád bych cvičil jako hovacky, ale nemůžu už. A, a protahuješ se a tyhle věci? Moc ne, že? Že ono to má na to vliv, no? nebo se tomu dát, jako měl bys i před i po, nemusíš nějak, že jo, před se dělá dynamický, po se dělá statický hmm. většinou, a na ty záda je pár cviků, který ti to prostě prokřupou, Jako jí to noha na levo, noha na pravo, ale fakt jako důkladně, jo, mobilita nějaká, pak jako budeš dobrý, ale to, že s sebou takhle jako vyhneš nahoru, to by ti úplně nemělo nějak vyvadit, ale jako že jo, Ono to souvisí no, s tím přetížením, víš, jako když třeba cvičíš moc, že já si vyloženě cvičením, jako já si tím opravdu, uh, jak jsem říkal, substituji substituju, prostě jsem jako feťák na cvičení a na sport, mm. že prostě musím sportovat každý den. Když mm. -hmm. sportu, třeba jako teď jsem měl zablokovaný ty záda, dva dny jsem nebyl ve fitku a mám za sebe hrozný pocit. Normálně se, mám tu ob ten opak tí anorexie, to, co mají ty bodybuildři, tím nechci říct, že bych tak vypadal, ale že se na sebe koukám, když jsem tři dny nebyl cvičit a mám pocit, že ta ruka je o tři centiáky menší. <laughs> Pak si jdu jednou zacvičit a říkám masakr a hned se cítím úplně. ono <laughs> tak trochu je, jako ono fakt to tělo, když ho pumpuješ dobře, máš dobrý trénink, tak ono se zvětší o dost. No, ale celkově i pak druhý den ráno si připadám dobře. No víš? No jasně, no jasně, Jsou a to všechno. Wow, Takže ty jedeš a... bomby, jo? Ne, ale je to něco, co už dělám, nevím, ty vole, 15 let. A jaký máš PR? -ka? Nemám PR, ani a když nevím. Tak dobře, a když ti, když ti budeš šest opakovat, děláš crossfit. No, teď tři roky už a ale mixu to zase zpátky s Jimem, jsem dlouho, už jsem byl úplně tak, nesnášel jsem to a teďka zase se k tomu vracím a no. je to ta nejlepší věc na světě prostě a nejzdravější, víš, on crossfit, jako víš, co tam často to nevypadá úplně hezky, jako ke konci těch workoutů a tak, ale v tom gymu se úplně jako napojíš na to je svoje to víc tělo, je, je to, víc je to úžasný, nejlepší Gym věc. Je super. Jako fakt mám to rád, je to rituál a už opravdu jsem se dostal do toho stádia, který, který jiný lidi nejsou schopni pochopit, že jdeš, ať se cítíš jakkoliv. A vlastně hmm. nad tím nepřemýšlíš. A naopak to potřebuješ k tomu, aby ti bylo dobře. Je to máš úplně opačně. Jo, jo. Jiní lidi chtějí být na tom gauči, a já když jsem na tom gauči bez toho fitka, jako pak si taky rád cenu na gauči. A když jsem na gauči bez fitka, tak jsem špatný. Prostě hmm. a, a žena mi řekne, <laughs> běž si zacvičit třeba chce být se mnou a ví, že jsem včera nebyl cvičit a chtěla by dneska být se mnou a už se na mě podívá, běž, běž do fitka, hmm. protože mi je, je pak. Je to tak no, je to tak něco v tom, něco v tom je, že si potřebuješ cítit, že že sílí, že to tělo je, víš, že ono je to spojený s tou hlavou, ta síla v tom těle a ta schopnost s ním pracovat, je to propojený s mozkem. Nějak. A určitě bych ještě dodal, že si myslím, že tohle platí násobně, pokud si můžeme dovolit uh, rozlišovat a přiznat, že jsou rozdíly mezi muži a ženami. Tak fakt to platí násobně víc pro chlapy, tohle. Podle Už mě to, ta potřeba fyzicky zvět má lomcovat a, mm -hmm. a nemyslím si, že by to potřebovala moje manželka. Může být úplně plnohodnotně šťastná bez toho. Mm -hmm. Ty jo, u těch holek. By to mohla být něco jako yoga, víš, že ona se jako nějak napojí na tu svou femininitu a když pánení hodná. Vnímá to tělo svoje, protože oni jsou, tak ty holky jsou víc spirituálnější než kluci daleko. A, a vnímají emoce intenzivněji a tady tyhle věci. A my jsme zase takový ti, co víš, potřebují mít ten výkon, takže mm, si myslím, no. že oni mají maj to svoje. A taky je potřeba říct, že to procento mužů, který hodně dobře vnímají svoje emoce, pokud se na ně napojí, tak není zanedbatelný. Myslím si, že třeba bych si troufal říct, že 80% chlapů, neřekl bych, že to je 95, řekl bych, že 80% chlapů jsou víc maskulinní a těch 20% chlapů mm. v sobě mají hodně silnou tu ženskou stránku. Já si třeba myslím, že ji v sobě mám. Mm -hmm. jo, a cítím to třeba na tom, když, když jsem se svým synem a tak, ale vůbec celkově, že jako hodně pocitím své emoce. A zrovna si myslím, že jedna z pěti třeba může být hodně Chlapská. Mm. ale zároveň to může být dobrá ženská, ale může v sobě mít, přesně, není tolik napojená na emoce a třeba je víc fyzikální, víc chlapská. No. To se mega i mění tady, toto je fascinující, že když třeba má holka, kluka, který je hodně feminní, tak jí normálně roste testosteron. A zaujme to... tu mužskou pozici. No. Ano. No tu vůdčí a přirozeně a i třeba si hledá, má větší ambice v kariéře a tak. Ale, ale podle mě taky, a teď dobře vyřknu jenom názor, jenom soud, myslím si, že taková ženská nebude, bude suboptimálně fungovat, nebude, nebude fungovat a nenaplní svůj třeba s, s, já víš, jak to říct, nebude já vím, žít tak dobrý já vím, život, jako říš. by mohla žít. Ano. Pokud pro ní, pokud je jedna z těch 80 třeba procent ženských, která, pro který je optimální být s nějakým partnerem, který je ta vůdčí osobnost. Ale pokud to tak ta ženská a nejhorší je, že spoustu ženských si třeba i myslí, že to tak má, ale je to jenom proto, že nenarazili. Mm -hmm. Zatím ještě na, na správnýho chlapa, který by pro ně byl. Víš, jaký to musí být nádherný pocit. Víš, jak třeba já někdy ty mojí manželce i závidím, že, že má ve mně tu. Nechci, Uporu. Skálu, vole, nechci no, skálu, ne, ale víš, jak to myslím. A, a to musí být nádherný, to je jako... Že se on prostě odevzdá někomu. No, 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 jako, no, no. Takže, takže na tom není vůbec nic, a vlastně je to, je to, já nemám rád slovo equality, podle mě je to prostě nesmysl. Equal znamená, jako... Nebo, nebo jako lidi si pod tím představují, že to znamená jako nějaká stejnost, ale vlastně je to vůbec, to nemůžeš vůbec porovnat, chlapí a ženský. To vůbec nejde. Čím víc vlastně, já jsem deset let ve vztahu. To, kdy, když se to snažil pochopit, tak mi jebne <laughs> fakt. Ti <laughs> equal, equal rights, equality, tam máš několik takových drobných niancí, který, to rozlišují. A jako by původně si myslím, že ta myšlenka není úplně špatná. Bohužel se to celý dojebává v poslední době. Jo, tak když vezmeš, jak se chovali chlapy, a zase budeme se bavit o americké kultuře, jak se chovali chlapy k ženským v 50. až v 80. A 90. letech, možná i převažující v roce 2000 a tak, že prostě dám příklad, přijde ženská v práci a plácený šéf poprdeli nebo hmm. něco to já beru, já to naprosto respektu. jenom říkám, že ženská není chlap a to, že to, to vlastně ta idea toho, že ženským je prodáno ten, femin, ten moderní feminismus jako můžeš být jako chlap, hmm. jenom říkám, že si já myslím a nikomu to necpů, že nebude ta ženská tak šťastná, jako by mohla být, kdyby byla v té svý přirozené roli, tak jako chlap bude šťastný ve svý přirozený roli, os, dobře 80 chlapů bude šťastný v přirozené roli vůdce v rámci toho vztahu. Hmm. Nevím, no, já se o tom nerad bavím, protože já se bojím, že se zase od někoho dostanu bídů. <laughs> ale to se nebaví. Snažím se, já, vlastně, je já, bych, já bych rád dořek ještě, to tam můžete klipnout, když tak. Já to všechno říkám v rámci lásky. Možná, že se mýlím, ale myslím to fakt v, v dobrým, že jako věřím tomu, že ty věci, jaké, jaké já vidím, tak by udělali svět lepším. Hmm. Třeba to tak není. Víš, to si myslím, že by mohl jeden z těch problémů, co tohle všechno způsobuje, je právě to, že je těch informací strašně moc. Spoustu lidí má na tom založený biznis a teďka do těch lidí se hrnou všemožné tyhle informace a on, jim se to v té hlavě různě mixuje a vlastně hmm. jim jako jakože víš, se nechávají programovat od všech ostatních, uh -huh. protože v té rodině není to zázemí a ani není už ta autorita. Aby ti ten otec řekl, ne, prostě tohle je to správně, takhle jsme to tady dělali vždycky a si dává to smysl a odůvodní ti to a ty k němu máš vztah, nebo ta máma vysvětlí té dceři, jakože ví, že tohle je atraktivní, tohle jako je, dává smysl a je OK se zamilovat do kluka, který je maskulinní a nemusí prostě víš ti, já nevím, tady po tobě umývat e, nádobí nebo víš, něco takového, jakože víš, že Jasně, mě... že si to vždycky, že ta holka se, máš mas... ta, to podle mě to furt jako osciluje mezi, i u toho kluka, i u té holky, to osciluje, tam maskulinní versus feminí. A... Jako víš... dle potřeby prostě myslíš, jo? Úplně ne, až tak, ale máš to, máš to něco... Máš oboje v sobě. Ano, máš oboje v sobě a má na to vliv strašně moc věcí. Od stravy po to, co používáš, se kde žiješ, v jakém prostředí a jako co dýcháš, jak moc seš venku, jak moc manuálně pracuješ versus jak moc mluvíš, víš, že tohle všechno má jakoby vliv a hlavně jako, co konzumuješ za obsah a celkově jak jaký stres máš. Ale jako, co konzumuješ taky takhle. Jo. No to jasně prostě tak, strava. Ono, neříkám, že všechno, za všechno můžou hormony, ale já jsem se třeba dozvěděl a zase fact checking si udějte sami, že jako můžeš zapálit vonou svíčku a ty látky, které se ti hmm. z toho vyplavují, tak reálně ti můžou měnit hladinu tvých hormonů v těle, Te, nebo, třeba, nebo třeba antiperspiranty, a, a, a. plasty a všechny tyhle věci, jo. Takže hmm toho je mraky. Jo, já jinak jsem chtěl říct ještě, jak jsi, jak jsi zmiňoval to, že seš v té rodině a ten táta ti řekne, hele, prostě takhle to není, my to děláme takhle. Já jsem byl vždycky hrozný rebel, jako malý, jako mladý, jako puberták a pohrdal jsem autoritama, pohrdal jsem tradicema a čím jsem starší, a to řekl kdysi Winston Churchill, že když jsi, jak to řekl, když seš mladý a nejseš liberál, tak nemáš srdce. Když jsi starý hmm. a nejseš konzervativec, tak nemáš rozum, že hmm. vlastně obě dvě ty, obě dvě ty idei, jak, jak, jak chtít bořit, Jordan Peterson o tom mluví jako chaos a pořádek nebo hmm. chaos and order, a obě dvě ty věci dávají smysl a musí být v balancu, ale na té tradici, líbilo se mi teď, co je tradice? Tradice je něco, co bylo otestováno a funguje vlastně proto to vzniklo, proto tam ta tradice je. Samozřejmě, že svět se mění a některé tradice už jsou takzvaně obsolete, nevím, jak se to řekne česky, zbytečný, nefunkční, prostě k ničemu. Uh, ale čím jsem starší, tím víc jako vzhlížím k tomu třeba uh, konceptu rodiny mm -hmm. jako, jako základní stavební jednotky uh, pro společnost a vlastně víc a víc k tomu uh, se přibližuju. Si mm -hmm. vlastně si připadáme nějaký starý dědek konzervativní. Jo ale o tom to je víš, že pak začneš vzpomínat, pokud třeba ten otec tě nějak ovlivnil, čím starší jsi, tak se začneš uvědomovat, že vlastně hm, něco na tom bylo a začneš jakoby s tím pracovat víš, mm -hmm. ale pokud tam nic takového nevzniklo, anebo nebylo a ten tvůj otec tě nenaprogramoval, tak Žiješ z toho, co tě programuje okolí a jestli si najdeš někoho, kdo je tvůj vzor jako v realitě, tak je jenom o to o to líp, A pokud ne, tak to jsou právě Jordan Peterson a pak to jsou tady ty ikony, které jsou takový ty tátové pro ty masy jo, a, jo, jo, jo. ale zase tyhle co kdyby nebyly, že jako oni jsou. Kdyby několik... nebyli, kdyby nebyly, já ti to řeknu na příkladu. Mladej mluví, začal mluvit, ale třeba jako dám příklad, když říká banán, tak řekne ba, mm, jo, tak jako mm -hmm. to, je to takový všelaký. A třeba když chce říct ještě, tak řekne jedě. A já mu říkám, Kubíku, řekni to hezky, řekni ještě a buzeruju ho, otravuju ho, chci, aby byl lepší. A ta máma vlastně, mi kolikrát, a ta barunka mi je úplně nevědomě, řekne, prosím tě, nechodí, to říká, mm -hmm. dítě to náš, nějak říká to tak krásně, já mu rozumím, já vím, co chce říct. A vlastně opravdu vnímám, začal jsem to vnímat až na sobě, že to tak je, že ta matka miluje mm -hmm. a fotr vede, mm -hmm. usměrňuje, rovná, já bych řekl možná, že rovná třeba ty, ty nepořádky. Já kdybych měl svého fotra, ta by dneska nepřišel včas, protože od přírody jsem prostě rozlítaný a chaotický mm -hmm. a mám, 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 v piči v pičismus velký. A ten otec mě v tomhle tom hodně narovnal a musí tam být, pokud tam nejsou ty obě dvě role, tak buď se stane, že matka nebo otec, ten jeden rodič plní obě dvě role, na který není dokonale uspůsobený, anebo, a to je podle mě častější, a jinak velký obdiv single parents, který jsou schopní zvládnout obě dvě ty role, to je masakrální, anebo, a co je častější, že tam prostě ta jedna část chybí. Častěji hmm. z to bývá právě ta father figure a pak ten, pak ten chlap je uh, rozkejdlej. Jo, a nebo způsobem. ta holka víš co pak, neví. No o holkách ani já, já to beru za sebe, jo, já holkám jo. nemůžu říct, že bych ještě pořád ve svém věku úplně rozuměl. Mm, no tam se říká, že, že, že ta da holka... Šus. No, daddy issues, přesně, jo, že, že ona vlastně neví, co úplně chce, takže přirozeně testuje daleko víc, než holka, která má jasno, že si hledá vlastně ten vzor, který měla v dětství mm. jako ve svým tátovi. Což docela jako není rocket science, to dává mm. smysl. No, no. <laughs> Jo, jako rodiče jo. No. Rodičství je prostě ta nejdůležitější role na světě asi. Teď o tom právě mluvil ten Pat, Patrick Pat David, že jako pojďme udělat, tak jak v Americe pozdravíme někoho, vy jste byl armádě, tak to děkujeme. Thank you for your service. Pojďme tohle samý dělat lidem, který na sebe berou tu náročnou roli a vychovávají dobrý jedince a hmm. zůstanou v těch úplných rodinách, přestože třeba. To je, to je tak těžký zůstat s jedním partnerem chvílema, hmm. prostě, když tě schvátí emoce, máš chuť říct, já na ní seru, já prostě tady tohle nemám zapotřebí, já si najdu nějakou jinou buchtu, ale to je vlastně asi easy way out, to, hmm. je ta, to je to srabáctví a je to to, podle mě, a teď zase jenom vyřknu soud, je to jedna z těch základních věcí, které naši společnost dojebávají, když, když jsou neúplné rodiny. Myslím si, že to, to je jeden jen. z největších průserů, jako je. na té sociální rovině, který máme. To je největší, jeden z největších Já si určitě. upřímně myslím, a zase jenom to naťuknu, ne, nebudeme chodit nikam hluboko, myslím si, že to velmi úzce souvisí s krizí identit a genderů, kterou tady uh, teďka zažíváme. Jako, hmm. Hmm. Myslím si, že to s tím souvisí. Jo, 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 rozhodně to s tím souvisí. To je, no ale je to složitý téma docela. Nechceš se bojovat? Po... <laughs> Ne, takže my jsme tady barga řešili, ale to je už, to je fakt velký to. Někdy, někdy to můžeme třeba, jestli dáme číslo dvě nebo tak. Mně ještě, ještě, co bys poradil lidem, jak se naučit anglicky, když se to ve škole, jim to úplně nefunguje? V první řadě je v pořádku, pokud škola pro tebe bude něco, co přetrpíš a kde je nejjednodušší zavřít hubu a nebo jak se řekne, hubu a krok. Pokud to prostě není dobrý, to se stává, že jako máš situace v životě, kdy z vnějšku jde něco, co tě sere a nemůžeš s tím nic dělat. Je dobrý umět to jako s nějakým stoickým klidem přijmout a pokud učitel v první řadě začít u sebe, přijmout odpovědnost u sebe, to znamená říct si, hele, není náhodou to možná třeba tak, že ten můj učitel zase tak úplný kokot není a třeba jsem koko já, to je docela hmm. fajn a tohle je fajn vůbec do života, protože pokud jsem kokot, já můžu s tím něco udělat, pokud je kokot učitel, těžko s tím budu něco dělat, takže vlastně já dávám moc sám sobě v této situaci, pokud na ní takhle nahlídnu. A pokud přijdu na to po nějaký reflexi, že prostě učitel je kokot, tak to přijmu a budu vděčný za to, že žiju v roce 2023 a že je tady Kubova English a že jsou tady kanály a že jsou tady prostředky, aplikace, kterými mi zadarmo dají možnost být dobrý a a přestanu kurva brečet na to, že můj učitel je debil, nenaučí mě a zvednu prdel a začnu makat. Jako já třeba jsem na to vytvořil kurzy. Prosím vás, pokud je tady někdo, kdo nemá peníze na to, koupit si můj kurz, jak se učí anglicky efektivně, napište mi, já vám ho dám, protože ne, nebo věřím tomu, že dobrýmu vzdělání by se neměly klást bariéry finanční, jo? že prostě. Ale ty máš i Hero Hero, ne? A já tam mám i to Hero, hero. Drahý. To není drahý, to je levný, ale já si tady nepotřebuji dělat asi sales pitch, to jako. No to ne, ale kolik stojí to Hero Hero? Teď jsem zražil. Těkila? Teď jsem zražil A na 18 euro měsíčně, protože jsem měl spocit, mm -hmm. pocit, že to, co dávám, že to je vlastně ne? nefér, že to je nefer vůči té energii do toho vložení hmm. a že si to zaslouží, nějak těžko se mi to popisuje, prostě jsem se podíval na tu cenu, podíval jsem se na to, co jsem tam no, za ten měsíc přidal a říkám, a? ty vole, jako sorry, tohle prostě nemůže stát. Stoppady. No co tam je, protože já nevím, co tam je. Dobroty, dám ti přístup. Dobroty. Jo, je to za, je to za, je to za uh, paywallem no. a úplně ne, zatím ne, to nezdílím s lidma ven, co tam je, ale můžu třeba říct, že jsou tam věci, které se týkají osobního rozvoje, jsou tam a, lekce s rodilejma mluvčíma, uh, jsou tam lekce s nejlepšíma učitelema v Česku, jsou tam lekce s mýma studentama, uh, bavíme se tam o výslovnosti, o gramatice, prostě o všem a právě i o tom, jak se učit. Ale to, co jsem chtěl říct, aby jsme se vrátili, že pokud nevíš, jak se máš učit, mrkni na můj kurz, jak se učit efektivně, protože je to důležité nejenom, jak to říkal, kdo to zase říkal, nějaký ten americký jeden z těch prezidentů Lincoln, Lincoln, říkal, že když mi dáš hodinu na to, abych posekal strom, tak prvních 55 minut budu trávit tím, že si budu ostřit sekeru, je, je, je. Takže vlastně jako no. <coughs> vědět, jak na to je strašně hmm. důležitý a bohužel se to ve škole neučí, jak se efektivně učit. Jo, hmm. takže jo, A já ten kurz má asi 4 hodiny. Jo. Já bych jenom rád řekl, je důležité, aby tě to bavilo zábava je strašně důležitá, protože aktivuje emoce. Když se učíš pomocí emocí, všichni víme, že naše nej nejintenzivnější vzpomínky a zážitky jsou nějak propojený s emocema. A ten důvod, proč to v té škole nefunguje, mimo jiný, je to, že tam je nulová emoce, že já si hmm. prožím ty slovíčka <laughs> a prostě to z té hlavy vypadne. Takže musí tě to bavit, musíš v tom mít emoce, musíš to mít kontext, to znamená ideálně Všichni víme, z čeho jsme se naučili. Filmy, seriály, hry, kontext. Ne zaizolovaný slovíčko, že si řekneš word of the Day, podíváš se na slovíčko a druhý den si ho pamatuješ. No a jakmile pracuješ s těma nějakýma principama, kterým já, kterým já v tom kurzu říkám, že to jsou jako složky rovnice úspěchu, tak pak už je to jenom o tom si to správně připomínat v čase a na to jsou zase nástroje, jako třeba Lightner Box, Box, kdyby to někoho hmm. zajímalo. Vlastně ty si děláš kartičky se slovíčkama. Někdo to nepotřebuje, někomu to v té hlavě zůstane líp než, ale pokud víš, že ti to v hlavě nezůstává, tak si to dáš do té krabičky a máš na to plánek, kdy si v čase připomínáš ty slovíčka vlastně si je opakuješ přesně v tu dobu, kdy s největší pravděpodobností bys je měl zhruba zapomenout, jo? že se hmm. jako opakuješ. Takže... Takže, nevím, jestli jsem ti odpověděl. No. Ale já si myslím, že by si lidi, nebo nevím, možná je to, není to úplně založený na realitě, ale měli uvědomit, jak angličtina Jestli by se měl naučit jednu věc, jako Čech, uh -huh. tak si myslím, že to je angličtina. Jako ze, ze všech skillů, který se můžeš naučit? Myslím si, že. Hodně, já bych je to hodně komunikace. Ale je to hodně blízko tomu, jako naučit se třeba číst, jo. Ani nemyslím psát, myslím fakt číst. To je prostě skill, který angličtina ti otevře, to je taková ta brána do toho celého svět, jako i vědomosti celé planety. Mm -hmm. V češtině Kolektivní máš, ano, jo, v češtině jo. máš úplně osekanou, jak kdybys hrál demo verzi, jo, v životě. Angličtina je přístupní všecko, celý YouTube, celý vlastně prostě i TikTok, Instagram, taky tam jsou dobrý účty a tak. Všechny knížky, v češtině a navíc u češtiny. Je to, ne... jak kdyby jsi hrál demo verzi. No jasný, je, je, protože když čteš věci v angličtině, nebo já už já jsem třeba čítal kdysi knížky v češtině, nebo i poslouchal, já neposlouchám český podcasty téměř, jakože jsem tam si, no už teďka už prostě ne, protože... Koho dřív dáme shoutout? Ty dřív jsem poslouchal nějaký ty Forbesy chvílu, ale to byly víš to podnikání a tak. A to je to docela jako dobrý, že ty české zkušenosti, když vezmou nějakého podnikatele českýho, ale pak než se do té angličtiny a jednou úplně boom, jo? že se ti otevře všechno. Já bych třeba nikdy nebyl schopen podnikat nebo dostat se tam, kam jsem se dostal, pokud bych. Já jsem si všechno prostě přijímal z angličtiny, veškeré věci. Já bych Víš? to měl taky bez angličtiny těžký. Jako bez toho. <laughs> bez toho nic. Jo, Ale všechny tím... jak vést lidi, jak prostě to te... Nic neumíš, chápeš. A teďka všechny ty informace v angličtině jsou jako. O x% procent kvalitnější než v té češtině. Já to beru čistě statisticky. Já vždycky říkám mojí ženě, a ona, ona mě zase říká, a proč ty neposloucháš ty český podcasty, ty ti to škoda, ty jsou to takové hezké věci? Kromě světový. tohohle podcastu samozřejmě, Svě... tenhle je. Amího. kvalitní, jo. Amího. A to, jo. A já jenom chci říct, <laughs> že světový výběr, tak jako ve fotbale, když si dáš vole ve FIFA tajný tým world class, vole, ten výběr všech světových, bude vždycky lepší než jeden konkrétní tým. A pokud budeš mít tady výběr z 10 milionů lidí, kde 10 tisíc za něco stojí, což je 1 promile, no, tak v, mm -hmm. am, tak v celém světě 1 promile je kolik? 8 osm 80 mili, milionů. Jestli máme 8 miliard. To je jedno, prostě víc. Jo <laughs> jo, jo takže takže 8 milionů. Milion. No, ve světě, myslím, už 8 miliard osm, z toho no. 10% je 800 milionů mm -hmm. z toho Jedno, jedno to je, na, 80. na to, nebudu počítat. Já jsem učil angličtiny. <laughs> <jedu> na to. <laughs> já jsem jo, takže jenom prostě dost. chci říct, že to nejlepší z nejlepšího, čistě statisticky, nejspíš bude lepší, než to nejlepší z nejlepšího tady v Česku. Chápeš? A to je ten hmm. důvod, proč já třeba český nejedu vůbec, než tu český autory, neposlouchám český podcasty. A, ale má to jedno negativum, a to je, pokud žiješ v Česku, tak uh, nejseš úplně sladěný s tím zbytkem. A tak to můžeš mít píči. Můžeš jako být v piči, ale tvoje základní potřeba je přece jenom být součástí nějaké skupiny. A ono to není úplně špatný. A já se s tím občas setkávám. Že jsi jako trochu autistický. Jo, jo, to je jedna věc, ale že jsi takovej v té společnosti vlastně mimo, jo. ale My to jsem, mimo. jsem byl i předtím. Jo, jo, <laughs> nejsi ale já anglicky, já, já to takže... chápu, ale na druhou stranu, pokud ty se rozhodl, že tohle není ta skupina, kterých ty chceš být součástí, tak zase si můžeš najít jiný lidi, kterým, podívej se, na kolika jménech jsme se tady dneska shodli my dva. My můžeme být klidně kamarádi, když budeš tít. Úplně v klidu. Tam volnej spot. Jsem teď jednoho dropnul, ale víš kam, víš, kam mířím, že jo. Mě? jo že? Prostě a pak jsi v hospodě a posloucháš tam ty rozhovory těch týpků a říkáš si, ty vole. Ale já se na to zase, okay. zase se na to nechci jako úplně a to povyšovat. Ne, nebo? to se nechceš povyšovat, ale říkáš si, víš co, to prostě jsou věci, které už máš mít kurva vyřešeny. To určitě souhlasím. Spíš mě se hrozně zase líbilo, někde jsem zaslech, když někdo někdo přijde za to a řekne, hej, ty jsi změnil za těch deset let, a no ty vole. Ne, nebylo to, ne, říkal to někdo v svým podcastu snad, nebo ty? Ne. Jako, a ty mu řekneš, a ty ne, jako ty se za deset let neposunul, ty se za deset hmm. let nezměnil, je úplně jasný, že chceš být dál a chceš se posouvat. Ale já bych zase opět, zase znova dal shoutout Gen Z, protože ty lidi jsou úplně jinde, než jsme byli. Prostě jsou v 15 letech jsou, jedou bomby. Já jsem kámo v <laughs> Jo, takhle, já jsem v 15 akorá brka a hmm. jako moc jsem toho nevymýšlel. No jasný, normální, ptáky přes té pláky. A moc to... jsem toho neřešil a dospěl jsem, jestli v 23, ve 24, jakože jsem začal přemýšlet sám nad sebou. Oni taky, ale dívej, oni, jsou, oni taky zní strašně jako dobře, ale to víš, že oni řeší spoustu problémů. No jasně, oni zní dobře, víš Není proč? to jednoduchý úplně Protože, pro protože jsou mnohem víc, jsou mnohem víc gramotný, protože toho jo, moc, to konzumují mnohem jo, My jsme to zdaleka tolik nekonzumovali, hmm. jako když jsme byli malí. Zase jako... Ale já si jim, víš, pak se nedím, že oni řeší furt to mentální zdraví, protože oni musí mít to, tu hlavu úplně na fokou, hmm. jako. Hmm. Ale nejenom oni, si myslím, hmm. ale oni násobně víc. Jo. Ale hlavně víš, co si taky myslím, že ještě pořád ta mysl toho 15, 17 i 19 letýho člověka je vybavená jakýmsi štítem, že jako abys měl mentální problémy a poruchy v 15, to musíš být desetkrát tak víc píči, než abys měl mentální problémy ve 30. Chci tím říct, že já jsem třeba v tomhle věku vůbec nad tím nepřemýšlel, nad nějakýma věcma typu, jako že by mě něco nějak trápilo, sralo, že že jsem tím byl ochráněný nějakou tou dětskou ještě jako vrstvou a hmm. pak když jako teprve, když, když uzraješ, tak si myslím, že je mnohem těžší zůstat šťastný, než když ti je 15. A tím si říct, že když, ti, když už ti jebe v 15, tak už to je jako, tak to budeš mít těžký, pokud se sebou nebudeš něco dělat ve 30. V 15, no, myslím, že, ti je začne, že jim začne jebat v 18, v 19 je velmi běžný. Jo, no tak no, možná se... Dospívá. já jsem dospěl, late bloomer. <laughs> <laughs> a oni se dostanou k Neuvěřitelně obrovské mase dat a informací, ke kterým my jsme se nedostali. A nebo byla konzumovatelná třeba textu, že jo? V, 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 internet nebyl video z, ne, z 360p, 240p, rozmazaný něco a bez zvuku pomalu. Teďka super hry CZ, tohle. <laughs> Teďka si vím, že všechno je neomezené množství kontentu každý den vzniknou v miliony hodin nového kontentu, že uhum. Že oni prostě, tohle je, tohle, je, tohle je ten velký challenge pro tu Gen Z, víš? Si říct, ty vole, ne, nemusím konzumovat úplně všecko, nemusím vyhrát ve všem, protože oni najednou, oni nejsou já versus tady Martin, který prostě sedí od dvě vedle, oni jsou já versus tady někdo v Indii vole, nebo v Ázii, který je pro Prodigy a oni ho sledují na Instagramu a oni se s ním srovnávají. Jo a ten Prodigy jim to samozřejmě neřekne, protože ten Prodigy potřebuje, když dáme příklad nějaký no. běžný youtuber průměrný, potřebuje to, aby ty lidi na to koukali. Samozřejmě. A zase jsme u toho, že o to je tam ta father figure, hmm. která řekne, hele, to vysvětlí, jo. dej si půl hodinky denně, ale až uděláš tohle dobrý, tohle mm. dobrý, tady si zacvičíš, tady se něco naučíš, tady si procvičíš na kytaru, a mě to fotr dělal. A měl jsem tehdy, nevím, jestli si pamatuješ, Windows 95, mm -hmm. měl spořiče obrazovky, takový měl tam spoustu věcí, ty trubky, že jo, jak tam, tam jezdily a tak, a mě tam otec nastavil textový. Jakube, a, je, a jezdilo mi to tam takhle, Jakube, jsem ti k dispozici, Max nejdřív tam napsal dvě hodiny denně, a pak to, to změnil, a pak to změnil na hodinu a vždycky mm -hmm. a, a teďka tvůj počítač. <laughs> <tím otrlo. laughs> takže, takže jako to taky nezapomenu a měl mm -hmm. jsem vždycky, musel jsem si udělat ty důležité věci a když, když to dítě, třeba dám příklad, nemá tátu, máma je v práci, tak, co, tak si jede TikTok, ne, mm -hmm. protože mu to dělá dobře. No a zase, jsme do, zase se oklikou dostáváme k tomu, že rodina je důležitá věc. No. Jo a zpátky i k tomu, co jsi říkal, že o těch pět lidí, tak oni nemají těch pět lidí. Oni mají ten TikTok, víš? A tam mají těch spoustu lidí, od kterých si nechávají do té hlavy ty lidi proudit ty informace, a ten mozek s tím pracuje, protože mm -hmm. ten mozek prostě, víš, to, co do něj naliješ, s tím dle toho pak funguješ. Mm -hmm. To je jako dost nebezpečný, ale. A je dost obtížný tomu odolat, i když to všechno víš, víš, že no. je jenom aspoň být mindful vůči tomu a... Být mindful je hezký, ale... Sledovat Kubova English. A ale zároveň si, <laughs> zároveň si uvědom, proti komu ty bojuješ, jako to 15-letý dítě. Ty bojuješ proti milionům, miliardám dolarů. Bojuješ no, proti no, vývojářům, který no. ty platformy navrhly tak, aby, aby si na nich zůstal přilepený a aby ti dělali dobře, jak kdyby drogy. Hmm. Tak prostě je, takže, takže je to boj pro nás, pro všechny. Jako musí, a zase opět budu zmiňovat, taking responsibility. Musíš, musíš se k tomu postavit jako chlap, jako čelem a říct, hej, já musím to, to, jako to za tebe nikdo neudělá. Musí to udělat nějaká autorita. Někdo, komu na tobe prostě vlastně nejvíc záleží, nejlíp rodič. Jo? Ale teď teda budu s dovolením citovat teda Andrewa Tejta, který řekl, že jako nikdo nikdy nebude tak moc se zajímat a podílet na tom, aby ty se měl dobře jako ty sám. Mm -hmm. Možná tvoje mamka, možná tvůj taťka, ale nikdy to nebude, nikdo tě neveme, neráno tě nevytáhne z postela a ti, nikdo ti neřekne, vstávej, ty líná děvko, musíš jít pracovat, musíš něco dělat, musíš něco budovat, to si musíš udělat sám, jako když máš to štěstí, že toho rodiče máš, který tě naprogramuje, tak je to skvělý, ale třeba já, jsem měl dobrý rodiče, ale pořád spoustu věcí ještě teďka si horko těžko buduju a jako mm -hmm. makám na nich, víš, takže je to ne Tehdy nekonečný jsi, proces, kterýho ty sám seš trujcem a režisérem. co jsem řekl hezky ví. Nádherně, k tomu ještě bych měl něco dodat, tak ty sám seš ale zase složením těch informací ty to, kdo jsi ty sám, je fakt, by se dalo říct, že suma všech těch událostí, co se ti stane, a každý má tam nějaký vliv v té historii, víš? Tak ale záleží, jestli jsi fatalista, a nebo jestli věříš v možnost volby svobodnou. To už se pak budeme dostávat do hodně jako základních filozofických otázek, jo. ale já věřím i tomu, že ať do tebe bylo nalitý cokoliv, chci tomu věřit vlastně, chci, aby takový svět byl, tak vždycky ty máš možnost říct nějak, nějakým způsobem, jako že tam bude nějaká vyšší, nějaká vyšší tvoje vědomí nebo nějaký, nějaká muzea, která ti pomůže se rozhodnout správně, pokud chceš, i ať do tebe bylo nalitý cokoliv. A samozřejmě, že to je těžký, pokud do tebe jsou celý život nalejvaný negativní vzorce. Já neříkám, že to je jednoduchý, ale věřím tomu, že každý tu moc v sobě má a věřím tomu, že stačí kolikrát jenom malý spark, abys někde zaslal nějakou myšlenku a pokud prostě někde nejter nějako chceš, tak to půjde, ale možná jenom mluvím z pozice privilegovaného člověka, který třeba má to štěstí, že vyrůstal v dobrý, ro v dobrý rodině a tak dále. No. Dejme tomu, pokud bereš ten koncept jako správný a špatný, a to je ještě na další diskusi. Na to vyserejme. <laughs> ale je dobrý si myslím tady tohle řešit, protože udělat si pořádek v tom životě, občas se pobavit jako o těch věcech, co mají na nás vliv. Víš, nejlep, nejhorší je, když ten člověk si vlastně neuvědomuje nic z toho. To je jak s alkoholikem, že Alkoholik v momentě, kdy si uvědomí, že má problém, tak vlastně je, no tam, je to ten první nejdůležitější krok, no vědomně přistupovat k tomu životu, protože vidíš to v té. A zase to už tady padlo, že, že jo? že the, the, key to self improvement is self awareness, že klíčem k sebe zlepšení je sebe hmm. poznání nebo sebe uvědomění si sebe, takhle bych to možná a to zní jakože i dobře a jakože i jednoduše, ale to má tolik vrstev, že než se dostaneš skutečně k té nějaké vědomé self-awareness, a několikrát denně si to uvědomuješ, a jakože díváš se na sebe a, a vyhodnocuješ, ne jak obsesivně, tak to si myslím, že je ta úroveň, ke které se skoro nikdo za ten svůj život nedostane, víš? A když to vidím, že stačí jít po tom městě, stačí jít kdekoliv a vidíš, že ty lidi fakt jsou nepřítomní v té no. realitě, úplně nepřítomní. Myslím, že. A je to smutný hrozně tady tohle. Ale ale k tomu, jak zřejmě, že to má hodně vrstev, tak myslím, že jako ten osobní rozvoj, je jako chtít se prokopat uh, do, do Austrálie lopatou, jo? že prostě můžeš to dělat do nekonečna, nikdy se nedostaneš až do té Austrálie, ale myslím, hmm. že chtít být každý den o kousek lepší, než se byl, je super. A jako nic víc ve finále nejde, jako běží každý běží svůj vlastní závod. Hele dlouho jsem si myslel, že to je jako taková ta, jak je fight club, víš, že self-development self is just self-masturbation, nebo něco hmm. jako, tam je, je na začátku. Hmm, záleží, z jak. Velkých šitů se jako hrabeš. víš. Uh -huh. Pokud máš výchozí pozici, že jsi vlastně z té rodiny relativně jako ready, tak jako, hele fakt to může být masturbace a může to být, že odkládáš něco nebo utíkáš před něčím, ale myslím, že spoustu lidí to tak nemá a že fakt je to něco, co ti může hrozně moc pomoct v tom životě. A, a i ze své zkušenosti můžu říct, že dlouho jsem už si myslel, že jsou takový ten, že už jenom masturbuju nad tím contentem, ale ne, má to fakt hodně úrovní, když se můžeš dostat dál, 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 dál. A, jo, a, je, a jestli as... se tě můžu zeptat, abych no. tušil, co teďka jako aktuálně řešíš? Co jako, když se bavíme o těch úrovních, tak jako, v jaký úrovni jsi teď? Nebo co, co je pro tebe aktuální téma? Ale hmm. určitě to je strach, protože strach je ta nejmocnější část, podle mě, co nonstop omezuje jako tvůj život. Ani nevím, že omezuje, ale spíš to je to takový něco, že to vnímáš. Mm -hmm. Takže být toho vědomý. Víš, kolik ten strach ovládá z toho tvého života? A vlastně si to strach připustit, je připustit jak, jak, jak různý tvary může mít, mm -hmm. jak různě za co všechno si dokáže převlíknout. Ale a, četl si, si, že... a četl si uh, The 50th Law? To je vlastně, že jo, jak jsou ty odpory to toho. Tak, tak to je jo. green, to so, je s, s 50. S 50. Jo, <laughs> a, právě, a je návac. to právě o strachu. A -a. A jako jako a -a. To, to 50th law se týká strachu. A -a. Ale zároveň je to příběh 50. životního. Takže doporučuju. Myslím, jo, že by ti to mohlo přijít zajímavé. A, a hlavně v audio knize to namluvil 50. Ty nebo teď nevím, jestli tuhle přímo namluvil 50, nebo tu druhou. Je jedno. No, takže strach, jo. No, jakože strach je něco, co. A nemyslím si, že budu výjimka úplně, že to je takový, taková věc, která je skvělá, když o ní víš a vyhodnocuješ jí a díváš se na ní a sleduješ jí a Odzumovaně. A postupně no. se s ní zkamarádíš a tak jako řešíš, co s ní, kecáš <laughs> s ní a tak no. Ale hmm. musíme končit, protože už přetahujeme. A Kolik je? 15, 10 už je. Konec. No, no a já ti moc děkuju, Kubo, že jsi přišel. Přeju, ať se daří dál, Ať tě podporujou tvoji fanoušci, protože si myslím, že to, co děláš, je prostě pro lidi dobrý. Je super, že učíš anglicky, uh, a jsem se díval na komentáře mladých kluků a holek, co ti tam píšou, že jim prostě pomáháš, což je prostě super. Víš, jaký čítuješ ten systém, že je nějaký učitel <laughs> jako zvenku. Hmm. co oni za ním chodí, protože nenajdou právě u sebe ve škole to, co by třeba chtěli. Ale jinak ještě a... čest dobrým učitelům, vím, že je vás hodně a díky za to, jo. Nechci to, občas to tak vyznít, že to se maluje tak, že jako v té škole to na a u mě je to skvělý. Věřím tomu, že je spousta dobrých učitelů, to jsem jenom k tomu chtěl dodat a všechny zdravím. <laughs> a každopádně děkuji, vím, jak to myslíš a díky za to. Jo, jo, tak se daří, děkuji